Já tu holotu zatím přivítám. Že jo, holoto? Souhlasíte? Teď někdo začal sekat trávu? Všichni začali sekat trávu teď. Dobrý den, vítejte u pravidelného úterního deskohraní. Je to již 16. epizoda našeho pokusu o pokoření epického The Inti Grailu. Zde je Míša, respektive bude. Agis, díky za kohouta rovnou. Tak. Vzhledem tomu, že máme super slivý mikrofon, tak ji pravděpodobně nyní perfektně slyšíte, jak si nalévá pití. Není to ideální? Je to ideální. Zdravím Dersla, který si přišel odpočnout. Agis, Ultra a všechny ostatní hermy vidím. A lidi na záznamu, ahoj. Tak. Jsem na jeden, takže se dám Alchemistra. Co to jedeme za katolický alerty tady? Asi si to hrajeme, tyjo, ve jménu ducha, otce ducha, syna svatého, nějaký trojúhelníky mi tady budeš kreslit, co to je? Za vzpouru tohle? Jako kdybychom nestudovali dost protestantismu tady u iluminátů. Neuvěřitelný, tyjo, neuvěřitelný. Ach jo, tyjo. Tak, byl k tomu nějaký alert, tady jsem prošvihl, já jsem koukal do chatu zrovna, já tady mám chat a tady mám alert, takže já... Nestíhám. Mám takový podezření, nemáš ten alert ještě jeden? Hello, motherfucker. No, takový podezření. Tady vlastně hlasy to zrovna nejsou lidi, okej. Dobrý, Altezo, ahoj. Je ta hudba nějak potichu, jo. No, to je lepší, to je. To je lepší. Vodu mám. Děkuji. Jo, asi. Mám. Mám ve flašce tady. Ve flašce mám vodu. Mě fascinuje, jak ten mikrofon bere opravdu, ale opravdu všechno. Nyní Míša mačká láhev. A nese pití. Můžeš k nám, já tady čekám, já tady nemám parťáka. Já se vás bojím. Bojíš vážně? Po tolika streamech už? To si nemyslím. Tak, máme to tu krásně připravený. Já si dám dneska kapsu, jo, Alchemistra. Krásný. Já si nějak mohu dělat si kapsu zase. Mám připravený cestovní balení a mám tady všechno. Mám tady dalšího Alchemistra, ale mám pocit, že dneska zvolím své oblíbené otlučené kapsule balení. Byl problém se s Stream Elements. Jo, to oni dělají pořád, no, Stream Elements. To je super. Učesáno. Učesáno, výborně. Tak. Něco spadlo teď. Jsem chtěla jako efektně odhodit gumičku a myslím si, že ji máme pod gaučem. Čili co zase nefunguje, co jdeš po mně opravit? Já jsem nic nerozbil. Příkazy odkazy nefungují, mají v sobě na koncích čárku? Čárku? What? Jako, že bys šel a dopsal si do všeho čárky? Ne, že tam byla ta lupa nebo něco, ale to tam nebylo rozhodně, to je Stream Elements bullshit. Dobrý večer, čete. To vůbec není moje věc, to jo. Ty zase žereš prášky? Ty jsi feťák. SF vzalo čárku na konci jako součást linku. Geniální. Dobře, v pořádku. Hele, tak. Jestli Patrik hraje za červa? ne. Já jsem červ. Míša je pořád in-game feťák. Já jsem jenom válečný zločinec. Na práška, já jsem na houbičkách. Ano, přesně tak. Vlastně tak, ať tu vodu dám takhle bokem. Ne, to není zavřený, bacha na to a jdu si do toho dělat Alchemistra, protože je to tady. Dobře. Co s tím? Na zem. Ideálně. To je voda na pozdě. Voda na pozdě i. Jsem asi pořadila něco někam, kam to nemám. Tak, dobře. Zmizel tady Alchíček někde. Já nechci sluchátko zatím, když dobře. Tak později. Co za tebou, tak u ty sypaní. No uvidíme co dneska, my jsme minule dodělali kapitolu a já koukám, že my jsme ani nerozdali novou, protože my jsme zvládli dvě ty kapitoly minule, ne? My jsme strašně rychle dodělali jednu a pak jsme končili, protože už jsme měli ten velký boj s těma vojákama. Takže jsme přetáhli asi o 3/4 hodiny, takže jsme vůbec nerozdali novou kapitolu a já mám pocit, že bych ji měl rozdat. Líbí se mi příkaz Mšeli, no. To je fakt tvrdá. Každopádně. Horty, ahoj, zdravím svou oblíbenou streamerku a Patrika taky, ahoj. Ahoj Horty. Jsem rád, že já nejsem tvá oblíbená streamerka. To by asi mi něco to by bylo zvláštní. Vyhodnete akt 3 kapitoly 5. Ale já si dám trochu citronu. Trochu jabka. Jsem se rozhodla, že je čas na kyselý večer.
To je na to. Ještě jenom. Jsem přesně věděla, že mě neposloucháš, protože jsem se tě zeptala. No, protože čtu, že jo. Tak to čti nahlas, ne? Ne, já jenom koukám, my jsme četli ten příběh, my jsme pomohli, sehnali jsme grál, hele, že jo. My jsme sehnali pravej grál. Ty zde nejíš tablety. Jo. A náš alchemistr začíná být na škrábání, slyšíte to? Tak na chvilku to, já už jsem zprovozil tohle. My jsme sehnali tady tu kartičku pravého grálu v tom moři Kapradim a následně jsme tam potkali tu jezerní paní, byla tam nějaká obrovská bitva, my jsme se z ní dostali po boji s těma řezníkama drsnejma. A tím pádem jsme dostali nějaký vodítka, který já jsem si nezapsal, což je úplně geniální. Takže tady někde by měl mít zakončení toho předchozího příběhu, tě. Což bylo super. Tě. Zkoušel jsi alchýka Tom? Taky se mi už pár dní utírá naběračka od dno. No vida. Zkoušel jsi alchýka? Prikupíme asi. No ne, právě že ne od dno, tady se to tuhne. Protože to tady piju jenom já. Ty to propaguješ a přitom to nepiješ, jabko. Už jsem dlouho neměl, já jsem byl brzké v poslední době. Já jsem minule měla něco, malinu jsem měla. Jsem nechala dát vybírat lidem a on každý řekl jednu příchuť. Tak jsem vyhlásila, že první, která přijde, budu pít a přišla malina. Jo. Tak jsem měla po strašně dlouhý době malinu. A teď mám jabko citron. Mixík. Jo, to fakt, to mě bylo. Ledovej. Co dali tam vteřinku? Vážně? Jako, co se ti honí hlavou, když tady to uděláš? 481 vteřinku, já musím zjistit. Zajímavý klipík. Každopádně. Ztrácí vědomí, trvě na tom, že jí pomůžeš, to jsme udělali, 132. Já jsem musel dostat zpátky tý paní, jak jsme ji zachránili. Evidentně prostě nezapsal jsem si, kde jsme skončili, takže já se tomu dostanu postupně. Tady jsme jí pomohli, ozbrojenou družinu jsme porazili, pokud jsme zvítězili, tak 484, což bylo tady, takže tady ta čtyřka byla naše. A tady jsme zvítězili, poté buď uložte svou hru, nebo táhněte a vyhodnojte kartu přípravy kapitoly 6, ano. Nový úkol, zkuste se od konatské kněžky Neante, nebo od Orina dozvědět něco se jeho zkušeností z Tuathanu. Přesvědčte Orina, aby vám pomohl, nebo nalezněte svou vlastní cestu do města předchůdců. Nový úkol, získejte v třpitivých knížinách pořadní masku. Jo, já už vím. My jsme to četli a říkali jsme, aha, takže nevíme, kde jsou třpitivý knížiny, nevíme, co je pohřební maska, nevíme, kde je Orin, takže dobrý, jako půjdeme na další výpravu, jde na jihu asi. Jde na jihu. Míša je dnes takový rozpustilý člověk. Ano. To je něco roztomilého. Po celém dní natáčení a stříhání z Verátoru je to něco, co já moc potřebuji. Děkuji. Hranášek po mém boku. Já se budu tvářit, že mi to nedělá tíky v hlavě takhle. A všechno bude v pořádku. Máš mě moc rád. Mám tě moc rád, no. To je dobře. Ježišmarja, už tady nefouká nějaký vítr. Tvoj ruko. No. Jsem zahlídla sval. Wow. Ty jo. Jsi dneska cvičil totiž. No. Co stahal vedle za železo? Železa, no. Takový základní jenom cvičení. Ty, se rozpadají? Žádná bomba. Pak už je to má za sebou právě jedno úmrtí. Co to je ale za... Ale počkej, ještě uděláme jednu odbočku. To je, zase si tam něco žije. To jsou věci na Dark Souls, ne? Připravený. On si žije svým životem. Odbočku ještě, než začneme hrát, dobře. Povídej. Ta lupa je nebo není? Lupa je, no. Takže budeš lupák? No to jestli budu lupák, na tom záleží lidem. Jo. A nebo budeš křišťálák? To záleží. Samozřejmě lidi, ano, už existuje vykřičník lupa. Pokud byste chtěli nominovat Fakta vítězí, respektive můj hlavní kanál, kde jsou jiné věci než Fakta vítězí do křišťálové lupy, tak to můžete jít na lupu křišťálovalupa.cz/nominace, vložit tam link mýho kanálu do kategorie online video. Nezapomeňte, že třeba Vědátor jede v zájmových webech, tak tam můžete rovnou hlasovat najednou, protože nevím, jestli můžete na jeden mail hlasovat víckrát, myslím si, že nemůžete. Takže naházejte ty vaše oblíbené projekty do jednoho hlasování a pošlete to. A nezapomeňte, že nemusíte zoškrtávat takovou tu věc, co vypadá, že byste měli, protože to je jenom o zasílání obchodních sdělení. Takže taková pas trošičku, není to povinný. A to je easy, to je celý. Takže uvidíme. No takže teď si dáme reklamní pauzu, máte 2 minuty na to, abyste se všichni přihlásili na lupu. No to je otázka minuty asi. Až se vrátíte, tak napište, už mám a budem pokračovat. Jo, kolik vás tady je? Aha, tak já pak dám unsubscribe na ty maily, dej jedesle, no dej. Ono to vypadá, ale není tam žádná hvězdička, když to přečteš, tak tě jenom zasílat sdělení. Takže a je jako... vidět, že to nečtete, protože já jsem to četla no. A
Napadlo, došlo mi, že to nemusím zmačknout. No, no, jakože technicky za to může být jenom a nezapomeňte hlasovat, protože pokud za chvilku končí hlasování. Tak. Ono to jde do 17. takže máme jako 9 dní asi nějakých ještě. No. A tady máte kuste, anketku čau. Na lupu, předpokládám, že to hlasujete, nehlasujete. Radši jděte hlasovat na lupu, neodpovídejte tady na. Jo, stačí, když kliknete, zadáte. No nic, to bylo propagační okýnko Patrikova kanálu, na kterém vyšlo jedno velké zásadní video, jo. Které... Stalo za to, no. Jsem ještě neviděla a... K tomu se dostaneš. U 16. streamu... No jaký jdeš vůbec díl? Ty jdeš na... Co po Číně? Tam je bitva Los Angeles. A... Jo. To je poslední krátký video, co tě čeká asi. No. Má nějakých necelých 20 minut, ty. No, to mě čeká zítra v 8. Mě sere, to bylo moc zkrácený, to jsem dělal na rychlo, co mi nelíbí. Co dělal blbě, jo? No, dělal jsem to na rychlo, protože jsem chtěl mít hotový a to bylo takový, když jsem se tlačil, že to má být už vydaný a točil jsem to, když ty si vařila, že tam sičí pánev v pozadí. Ne. Jo, to je to hrozně, jak vůbec úplně jsem na to, jako bral jsem to, že to musí být dneska natočený prostě. Znáte to, fakta prostě. Protože mám pocit, že potom tě čeká bermudský trojuhelník a to je hodinka příjemná, no, u Gátora ve studiu. Pak tě čekají, nebo chemtrails, ty jsou další rok, už se nejsem jistý. Chemtrails tam se určitě někde pokaž. Ty jsou jaké, hodina necelá, takže jako buď chemtrails nebo bermudský trojuhelník, jedno z toho. Jo, to minule mělo kolik 20 minut, až koukali jsme na to 3 hodiny 10. Jo, tak evidentně rozebíráš detailní reakce, no. Reaguješ. No nic, vraťme se, na lupu už máte všichni samozřejmě odhlasováno, proto jste všichni, co tam vůbec dal za možnosti, ten blázen moderátorský. Bermudský trojuhelník je v Ostrově, přednáška? Klikni mi tam. Ne. Ne, to není v Ostrově, tam... přednáška je Atlantida, takže tam je Atlantida, Atlantida. Možná. Jste přišli na to, že bermudský trojuhelník je v Ostrově, ne? No, protože to motá dohromady, se v tom nevyzná. Dobře. Říkaj, jestli všechno pamatuje. Už jsem hlasoval dva lidi, jo. Budu hlasovat jeden člověk. Nebudu no, hlasovat dva. Já si myslím, že oni nehlasují právě lupa. V anketě, protože hlasují už na té lupě. Jo, já tomu věřím. Všichni takže... nás poslouchají jako rádio. No, samozřejmě. Asi by se směl jít vyspat, no. To bys měl, kámo. Jde na to počkej, dobrý, jak jsme to rozjedeme pomaličku. Atlantida je uprostřed bermudského trojuhelníku, ano, puf, samozřejmě, horty. Přesně tak. No kde jinde by bylo? Je to spojený. No, v Africe. Ne. Za Heraklovými sloupy. Ne. Záleží, jakou tezi zastáváš. Uprostřed bermudského trojuhelníku. Dobře. Přesně. Přesně uprostřed. Jo, v těžišti bermudského trojuhelníku. Jo, on sice není úplně přesně daný, ale... Tak přesně, přesně v tom jeho těžišti. Přesně v tom místě, kde... Proto se ztratila, no jasně, samozřejmě. To dává smysl. No. Tyba, teď je to úplně logický, ne? Kde jinde by se ztratila asi než uprostřed bermudského trojuhelníku? Jako Patriku, přemýšlíš vůbec? Selský rozum, to ti úplně stačí. Ještě k tomu trošku školy života a normálně bys to rozluštil. Mm-hmm. A ty místo toho čteš hrozně moc. Mám vysokou školu Karla IV., to se nepočítá? Ne. Škola života je top. Shit. Já měl včera sraz s Gimplem, než jsem se vrátil domů a rovnou se vrhl na studium. Či to znamená, jako, že jsi byl tak demotivovaný z toho, nebo že jsi musel odpočinout od těch lidí, nebo jak to bylo? Já bych to viděl tak, že vidíš, co tam roste, kam to spěje a říkáš si, jdeme studovat, nechce dobře. Máš nějaký kapesníček po ruce, já musím tady utřít to mokrý od té flašky. Tady to. Tady je kapesníček. Dobrý, děkuji. Pořádku je to. Atlantida je mobilní město v jiné galaxii, samozřejmě. To jako všichni víme, že Atlantida je úplně všude. Zase točili dneska jednu epizodu o tom. Už dobrý, jo. Ještě tady. Typo. No dobrý. Tak jo. Teď máš, že si to můžeš doučívat. Tak jdem na to. Jdeme hrát. Jdeme na to. Já mám zase super rukávy. Takže já musím najít čas. Když se někde natáhnu, tak si to celý rozházím. Jo, tak to je skvělý nápad, takže opatrně. Dneska se natáhneš ty. Jsem si to uvědomil prostě. Já jsem se vyle zamíchal ty kapitoly, že jsem se nesrovnal, tyjo. Tak jdu rovnat kapitoly. No já potřebuji najít jenom šestku, to je celý. Já jsem jí nevydal, ale asi fakt ne. Je, 333 stříbrný stříčka, či darovala předplatné Derslovy. Nice, díky. 90, jsme přišli o 15 sabů, jo, nice. Díky moc, Horty, díky moc. A gratulujeme samozřejmě Dersle tady tomu úžasnému úspěchu. Teď už si jeden z lepších lidí, absolutně bez diskuze. Kapitola 6, jo. S to chceš rovnat, můžeš. Ne, žádné varovné případy, ale v telefonu mám aplikaci, co odpočítává sekundy do zkoušky. Ježišmarja. A to je to velmi stresující. Myslíš si, že jsi člověk, který potřebuje stresovat ještě trošku víc, než se stresuje sám? Evidentně. Jenom tak zamyšlení, jako. Evidentně. Ty si nejsi schopný spočítat dny do zkoušky a potřebuješ to fakt v sekundách, aby tě to stresovalo víc?
A jenom taková myšlenka do placu. A mě jako Dalaran přinesená jenom na boji proti krále Lichu. Upřímně neslyšel jsem tady tu tezi Illuminátora, ale určitě bude existovat, čau mimochodem. Protože když máš různý verze Atlantidy, tak bych se nedivil, kdyby to tak bylo. Že kvůli bezpečnosti. Už když si jenom vezmeš, jak to bylo v Atlantida ztracená říše v tom animáči, že jo? Tam v podstatě byli, že jo, ochráněný tím, ochráněný před katastrofou štítem. Pak se propadli dolů. Tak je hodně, 4:09. Tak. Ideální čas na alchemistra. Jo. Takže mám tady kapitolu 6.1, jo? To už není úplně raná kapitola, jsme docela daleko, jako by. Jsem se chtěla zeptat, jestli jsi někdy... Žedeš prášek tady. ...byl alchymistra jako vytacit jet. Ne. Tady mi zůstal kousek, který se nerozpustil, tak jsem ho olízla a nevím, proč bych to nedělala. Umístěte tu kartu na vrch hromádky aktivních výprav. Nastal čas pokusit se o nemožné. Prastaré město předchůdců vás volá. Tak, jako volalo nešťastné členy předchozí výpravy. Dostat se dovnitř však nebude snadné. Budete potřebovat průvodce, který se odtamtud dokázal vrátit. Merlinova posledního učedníka, Orina. Výprava splňte jedno z následujících. Buď požádejte Orina, aby vás vedl do Tuatanu, můžete ji nalézt na Divokraji, nebo na západ od Úprku. Divokraj je asi tam úplně na kraji, troufu bych si říct. To je 141, anebo na západ od Úprku 118, no to je někde úplně na jih. Vůbec nevím, kde je Úprk teda. A nebo najděte cestu do Tuatanu bez cizí pomoci. Mě ho nevíte. To je dost vágní na to, abych si řekl, OK, asi se mrknem za Orinem. My jsme stejně na tom jihu pořádně nebyli. A mě nějaký sen říkal, že tam mám nějakýho kámoše nebo jeden z nás. Kde bydlíme? Teď zrovna si nás. My jsme, já jsem nastěl tady, abychom byli vidět. Já jsem si řekl, že tady lidem představíme naše postavičky takhle. Aby viděli hrdiné bojovníky, kteří se dneska vydejí na boj. Vlevo mocného červa, vpravo nemocného Areva. Kteří posílili a budou se snažit už v 16. části kampaně, co je v 6. kapitole teda, pokusit zachránit Avalon. Myslím, že vždycky si dávám nějaký menší mise. Dnešní mise je tak nějak vyhnout se idiotovi velkýmu, co nás chce zabít a dostat se ideálně někam, kde jsme ještě nebyli na jich. A směřovat směrem úspěchu. Tak. Nechci prudit, ale jižnější Menhirn nám vyhasí nás. No, vyhasí nás, no. Vyhasí nás. My jsme teda, já to teďka vrátím zpátky. My jsme byli tady v moři Kapradin, když jsme to našli. To moc dobrý. Pak pohneme s tou mapičkou a my se chceme dostat ideálně někam jako se. Třeba tady v Kraví roky jsme ještě nebyli a pravděpodobně ten kraj je někde tady vzadu doleva, takže my pak budeme tu mapu posouvat ještě. No, Grubanik si čau. No, hnedil by se nám trochu víc světlo. Proč? Nevím, to dobře viděla, čím to tmavý. Ono by to pak akorát ti padá zase. Ale nesvrhni si při tom. Dneska padá úplně všechno. Já mám pocit, že to, když to moc přesvítím, až budeme přepálený a bude to z toho pozadí brát veškerý stín. Je to útulné, říkáš. Že jo, já se taky myslím. To je důležité, že to přijde útulné. Že to budeme zvyšovat na ten tent. Na boj. Ahoj Gandhi. Tak. Takže Kohout už zakokrhal, že jo? Agis kokrhal, takže my můžeme začít v podstatě den. A to bude zajímavé, protože tamhle možná budeme závodit, abychom znovu zapálili Menhir. To bude zábava a zdrhli tady tomu Kulišákovi. Takže, když začíná den, smějeme se, je to Kulišák, to je jedno, je to jak chceme zrovna. Takže my jsme tam, čekaj, já musím dát, my jsme teda v ruinách, tak my jsme tady zatím furt džungli. Tak. A začíná den, to znamená, že když začíná den, tak my tady vezmeme naše Menhiry, které osvětlují okolí. A snížíme na nich minci. Jelikož tady už je jenom jednička, tak já ji odstraňuju. To znamená, že příští tah tady ten menhir vyjasne, což úplně nechceme. Teda. Následně na tady tom druhém menhiru to snížíme ze 4 na 3. Tam ještě chvilku svítit bude. Následně táhneme kartu událostí. JJ, hello there! 49 měsíců, přátelé. 49 měsíců, slovy. To je veterán, panečku. Čárka, okay. Hello there. JJ, nazdar. Jo, jak se máš? Zrovna jsme začali, když jako nezavolanou. To je držák, přesně tak. Takže náhodná událost je... Nádherné počasí. Vidíte, přišel JJ a všechno se daří. Každou postavu dnes její první cestování stojí o jednu výdržmény. Táhnete-li náhodné zelené střetnutí, táhněte dvě a vyberete si to s nižší hodnotou. No to se vám bude hodit, protože nemáme jídlo. Takže krásný den, nádherné počasí, tím to zahájíme. Následně se k nám přibližuje tady ten pitomec, a ne brž Kulišák. Ten jde vždycky naším směrem nejnižším číslem karty, což znamená, že my jsme tady, tak on jde sem. Což je vlastně docela fajn pro nás. Tam je 152. Okay.
Tak, Já mám jednu technickou. Technická. Já jsem si tady přečetla své absolutní soustředění, co jsem si koupila minule a začíná mi trošku strach. No. Můžeš považovat každý bonus propojený se zámkem čar za blesk. No. Ale bonus jsou jenom ty... Cokoliv. Jo. Jakýkoliv symbol je bonus. Fakt? No. Tak se tomu říká. Není to jenom taková ta spletenina? Hele. To by mi to úplně hrozně moc kurvilo v té diplomaci. Ne. Protože to je taky jako na stranice duchovnosti, že jo? Takže... Není. Aby bonus nebyly tady ty kliky háky, vidíš? Bonus je cokoliv tady toho, podle mě. Jo. Oni totiž většinou včera. Tak tomu se neříká bonus, ne? Já se na to podívám, ale podle mě je to cokoliv, co tady je, tak cokoliv z toho můžeš považovat za tohle. To je ta pointa. Takže každý bonus propojený se zámkem čar. Já by to bylo hrozně poserový, ne? No bylo, no. A na čary toho kouka ani nesměřuje, oni tam nejsou, no. Ne, oni tam nejsou, nikde. Pohodě, už jdu, dobrý to je. Já jsem si to právě přečetla, že si to připomenul, trošku jsem se lekla. Je to dobrý, jo, my už máme docela dost schopností, no, už je absolutně soustředěná, rychlá. Já nejsem soustředěná, já jsem duchovná. To je rozdíl. No, to absolutně soustředění, jenom jako říkám. Já to jsem si dokoupila. Já jsem kapsář, vše uměl. S tím se teprve zžívám. A já mám tu rekvizici od minule, ty máš novou schopnost tohle. To je moje nová schopnost, tou se teprve zžívám. To je šikovný, soustředěnost ještě není úplně... A já mám rekvizici, na to musím myslet. Pouze v sídlech, zaplať dvě pověsti a získáš pokrma cenosti. Takže my když půjdeme přes sídlo, tak nám když tak nakradu prachy a následně ještě prodám svoji pověst za to, že seženu jídlo a cenosti. Takže já budu ztrácet pověst za farmení. Ale je to za jednu výdrž, teda už to není zdarma, bohužel. Roguefighter, dobrý večer. Tak, jak se nám daří nos? Teďkon jsme začali, ale ano, jsme v 6. kapitole a jako máme grál, hele. A teďkon se musíme dostat do města předchůdců, což už zní docela pokročilé. Už 20 minut streamujeme, ještě jsme nezačali. Ale v podstatě, no už jsme začali. Je to asi relativně simple, my chceme na jich, takže já navrhuji nějak se dostat sem, znovu to napálit a zdrhnout mu. Zapálit, ne napálit. Co říkáš? My jsme tady prozkoumali všechno možné. Tady jsme ještě nebyli. Nemáme jinou cestu teď zrovna. No, jako nemáme, no. Ne. Takže my půjdeme tamhle, tam si rovnou taháme něco. Musíme přes půl cestu, takže rovnou to aktivujeme a bude zábava. Půl cesta tam má diplomatické střetnutí? Jo. Takže my půjdeme i první cestu zdarma kvůli nádhernému počasí. Na půl cestu. Tam jsme tehdy rozhodli o té válce králu. Tak, půl cesta vidím, to je tak jako na... Nevím, jako vítr, nic moc. A tady nás čeká teda modré střetnutí, takže rovnou mohli poprosit podle toho, jestli něco teda bude nebo nebude. Podíváme se na modré střetnutí, což je schopnost té karty, která říká, že musíme ho táhnout. A dáme si diplomaci. A máme tady zákon pohostinnosti. Musíme si ho vynutit. Takže poprosím sásky Mohilu na, jak jsme to měli, výhra v prvním, výhra v druhém a více a prohra lomeno útěk. Jo. Takže poprosím sásky, je to relativně snadné střetnutí, ale víc vám říkat nebudu. A uvidíte, jak jede kombat pro ty z vás, kdo to ještě neviděli. A tady zoomnu a přisvítím. A pokud bude možná, predikce, tak do toho, pokud ne, tak se uděláme sami. Ale budiš, píše Bůh. Máme tady, přátelé, zákon teda pohostinnosti. Jak to dopadne? Který říká, místní nejsou příliš přátelští, ale můžeš se zkusit dovolat starých zvyků. A my se musíme dostat nahoru, má to jednu fázi, obtížnost 1, je to akorát dobrý, odměna 2 pokrmy, to každý dostane 2 žrádla? 3 karty si beru, že? Ano, takže my si mezi tím táhneme, už jede predikce, neozval se žádný zvuk, ale jede predikce, přátelé, takže sázejte bodíky. V prvním kole, v prvním kole, jedno kolo rovná se já a Patrik, ano. Tuhle chvíli. Takže můžete sázet svoje bodíky na to, jestli vyhrajeme rychle, jestli vyhrajeme pomalej a případně jestli zdrhneme. Zvuky nějak zlobí, to je v pohodě. Se s nějak popasujem. Tak, pokud se to nějaký bodíky sázat, tak do toho teď, ještě máte 10 vteřin. A já se podívám, pokud nevidíte, jak se tomu nadává. Anketu, teď už to asi nestihnete, produkce, tak refreshněte. Teďkom přišlo, pozdě. Tady, nějaký bodíky tam padly, tak to nevadí. My jdem na to, ale to bude asi rychlý totiž typu. Tak, hele, my se musíme dostat, přátelé, je to jednoduchý, tak to si vezmu k sobě, pardon. Je to jednoduché v tom, že my se musíme dostat na stupnici tady z šedého startu pomocí hraní karet nahoru. Oni se nás snaží dostat dolů. Tady jsou vždycky nějaký pravidla. Pravidla říkají, že vždycky, když tady jako zámek propojíme nějakou kartičku, která tam má tady ten symbol, tak jdeme o jedno nahoru. Ve chvíli, kdy necháme hrát oponenta, jdeme o jedno dolů a skrčneme kartu. To jsou jednoduché pravidla teď. Takže my se snažíme vymyslet způsob, jak co nejrychlejší napojit naše schopnosti a karty tak,
abychom šli co nejrychlejší nahoru. To je jednoduchý. Podobně funguje i ten soubojový systém. Takže jak seš na to, Míšo? Já úplně nahl. Zkoušela jsem všechny kombinace a jsem schopná nás dostat nahoru o jeden, podle mě maximálně. Jo, já jsem schopný dostat nahoru o jeden... Dva, tři... To stačí? Jo. No, stačí. No, tak nic. To znamená, že já... Tak jenom pro představu, jako já tady měla vzor hrdinství, který se mi sice propojil o jednu nahoru, ale pak jsem měla tohleto jako ústup, ten byl úplně k ničemu, ten by nás ze začátku zvednul o jednu, tak nejlíp bych to byla schopna hrát takhle a ne přes empatii, to nejsem schopna propojit a tahle nejde propojovat. Jenom jakože ne vždycky, máme tak dobrý karty prostě. Já bych tady bych uhrála, neuhrála vlastně, protože já nemám žádnou tu empatii, asi podle mě budu se koupit. A nebo se zbavit v diplomacii. Ale to jsi mi připomněla, že já mám vlastně zdobenou zbroj. To je item, který mi nejenom umožňuje bránit zranění, ale při zahájení diplomacie můžu zvýšit svoji zákonnost o jedna. Vidíte, to jsem pořídil relativně nedávno, to znamená, že já navíc jsem zapomněl, že mám zbroj, která mi rovnou říká, že když začínám hrát, tak jsem na jedničce. To je hrozně vychcený. A v tu chvíli já v podstatě, mě stačí jenom dva body. A to je skoro jedno, čím to zahraju. Já bych je svedl ze stopy, což znamená, že jak vidíte, jediný, co se tady napojí, je tady ta jednička. A následně bych si to napojil tady lidovou slovesností. Nějaký verše bych jim řekl. Protože tady zahraju blesk, abych mohl hrát další kartu a tady mám další dva propojený. Vlastně jeden. Jeden. Propojený bonus. A bonus se vždycky určuje. Že nemám duchovnost. Na té kartě vám řeknou, jestli něco dělá nebo ne. A tady v tom případě jde o jednu nahoru. Takže já jsem šel o jednu zbrojí, o jedno jsem šel tady přes to a o jednu jdu tady přes tu myšičku, kterou jsem propojil. No to je celý. První kolo hotový. Ukecal jsem je. Easy, vyřešeno. To byla taková rozcvička. Ahoj, rozcvička. Easy, rozcvička. V prvním kole vyhráno, můžeme vyhodnotit. Tady to bylo snadné. Tak, s zvyšující obtížností máte třeba víc různých kol. Jsou tam jen mnohem větší tresty, horší podmínky a tak dál, což my jsme jako zvládli, protože to byla jedna z těch lehčích obtížností. Odměna ovšem, i přesto, že to bylo lehký, je dva pokrmy, to znamená, že každý z nás dostane dva pokrmy. To je rozhodně super, protože pokrmy musíme každý na konci každého dne zbaštit, abychom se vůbec trošku obnovovali taky. Životy, výdrž a tak dál. Takže vlastně super, se to jako prožilo to dobře. No. Tak. My pokračujeme v našem tažení. Jen to si zamícháme karty a tady to dám na spor hromádky. Ahoj, Adélo. Tak. No, možná moc blízko k sobě, ale to nevadí. A tam jsme teda uspěli a na půlce si dělat nic moc nebudeme. Teďka vlastně jedno, jestli půjdeme přes kruh měsíce nebo přes dlouhou mohylu, protože my jsme v obou místech byli a prozkoumali jsme poměrně docela solidně. Takže já se ještě podívám, jestli nahoru na dlouhý mohyle něco nemáme, než se vydáme na jich. Dlouhá mohyla, vraní hnízdo, jen na sever. Grál plný krve, nemám, dokončený svitek, koruna bez drahokamu, tržiště s rybama, jedna se nosí jedno jídlo, to asi nic moc. Dlouhá mohyla tajemství 14, nemáme náhodou? 14 nemáme, viď? Mišule. Nemám 16. Super. Patriku. Kdyby se na mě dehodila, tak dobrý. A kruh měsíce tam se dá respektnout a je tam Amegrin, což jsme vyřešili. Tak asi jdem, to je jedno. Takže v podstatě já použiju našeho koně, abychom mohli jít ještě další cestu zdarma. Takže já nevím, třeba přes kruh měsíce, ne? To šumec. Aspoň tady budeme provokovat toho pitomce, co nás tam pronásleduje ve Falforu. A nikdo tam není. Čau, Kemo. No a teďko nás teda čeká ještě cesta ke klidné tváři, což už teda musíme zaplatit výdrž. Já měl jsem nějaký předmět na zahození, chceš jít tamhle tudy, kámo. Kudy? Měl jsem nějaký předmět na zahození, kde získáš cennosti a pověst. Aha, takže no to chceš jít tamhle tudy. Máme dva dokonce. No. Každý jeden jsme měli. Dva předměty k ničemu, to takže zahodíš a získáš jednu cennost, jednu pověst za každý předmět. Aha, to dobrý. Takže chceš dvě cennosti, dvě pověsti. O, jsem tady měl pověsti zbroj, si rovnou nech a cennost mi můžeš dát. Jednu. Jo. Jednu sobě, jednu tobě a pověst, jestli nech obě, ty budeš mít za žrádlo. Já nemůžu pověst, ty musíš dostat pověst. Jak to? To se nedá předávat. Pověst je tvoje, ta se nedá změnit. A no, cennost taky ne? To byly tvoje předměty, takže ty je máš, chápeš? Správně to máš mít ty všichni. Jo, takhle, okej. Okay. Ty máš mít dva a dva, já jsem ti chtěla vzít jedny cennosti z toho. Aha. Protože ty mi dát cennosti, můžeš, no to jo, cennosti no, se vám. No, a pověst nechci, protože pověst ty měníš za jídlo. Jo.
Já mám pověsti až, já jsem pověstná. No, ale pověst si musíš vzít. Pověst se nedá předat. Ještě jedno, takhle, že ten ty jsi měl dva předměty. Já myslím, že to rozdělujeme, že ten item byl každý jednoho totiž. Ne. Dobrý, pojďem, rozdělujeme. Ok, dobrý, tak to necháme to. Takhle. A jinak bychom byli chytrý, předali bychom si ty předměty a prodali bychom je tak, aby to dávalo smysl. Jo, ale museli jsme zaplatit každý jednu výdrž, teda by bylo jasný. Jo? To je, to není zdarma akce. No, tak to děláš ty, ne? To je tvoje výdrž. Jedna výdrž. No za každou akci. Jo, takhle, za dva před... jo. Za dva předměty dvě ty, že? No. Jo. Dobrý, v pohodě. No dobrý, tak to já vemu taky. Jo? Já jsem myslela, jako, že jsi byl jediný, kdo prodával, tak si měl jako jednu zaplatit, jo, ale dobrý. Chápu, že za každý předmět máš mít výdrž. No, dobrý, takže teď půjdeme asi do klidný tváře, abychom zapálili ten menhir, za což ale potřebujeme teda další výdrž, doufám, že nám bude stačit. A jdeme teda do klidný tváře. A v klidné tváři zjistíme 151. A tak my teoreticky tam můžeme expit a můžeme to zapálit příští noc, on nás nedoběhne ještě, že jo? No to ono to vyhasne ráno. A to nám dá damage a zmizí mapa, víš co, jakože to nechcem, to nám dá nějaký damage. Já jsem zapomněla, že má ještě, že nemáš. No, takže 150... No počkej, ne, nedá. Nedá, teď máme tenhle hoří. Jaha, poslední to... něco udělá, tenhle jenom zmizí a my ho pak zapálíme, takže teoreticky teď na něj nemusíme plácat věci. Vyžaduje všechny postavy kartu tajemství dodat zaženutí a stav záhada objasnil na předěk vrši 12, tak už jsme dělali, no. Jo, to je ta klidná tvář, jasně. To je ta klidná tvář a musí se na 12 tady vyhodnotit, jo. Oni se tváří, že to je super tajemný, ale my jsme tam vyřešili záhadu, to znamená, že my jsme schopni aktivovat v pohodě ten jejich menhir. Kde je 12? Proč to je 12? What? What? Co? Cože? Klidná tvář. Předík verši... Jo, oni to musí dělat složitě. Vteřinku, já se musím najít, kde to je. Já tady mám knihu tajemství, která mi říká, že kam musím jít. A co hledáš, jak to zapaluje? Jak se, kde se to zapaluje, ano. 142. Takže musím jít ještě na verš 142, kde mi řeknou, jestli to zapaluje. Zbytečně složitě, ale chápu, je to proto, že... 142. What? To už jsme vyřešili. 114 je to zapálení, proč? Až já můžu být idiot, ale... Myslím si, že teď zrovna se do toho zamotil. Jo, dobrý, už tam jsem. Jinak než jsem měl. Už tam jsem. Vyžaduje to dvě výdrže, pokrma jedny čáry, to je pohoda. To je docela easy. To zapálíme. Můžeme rovno zapálit asi, no. Tak jsem se schodil pověsti, protože už nevím, kam s ním máte. Takhle si rovno zapálíme, no, ať máme klid. A zase, kdybych šel dneska do palisády, tak si tam můžeš naprást, vyměnit věci a tak. No, tak... Zapálíme ho. Ta příště. Palisáda zmizí ráno, když já tam... Chápeš? Je palisáda je bokem právě. No dobře, no, tak jo. A tak ono to je vyložené, kolik to bylo? Dvě výdrže? Já tam furt ještě můžu, že? Dvě výdrže, jeden pokrm každý. A jedny čáry, což jsou za mě dvoje, furt to mám. A teď jsme zaplatili za to, aby tady ten menhir byl znovu zapálený. To znamená, že zapolujeme menhir. Severusy, vítej. Taky zdravíme. Dáme tam minci, dáme tam hodnotu 6 a už zase nějakou dobu bude svítit. Tak. 6. A už zase svítí a je v pohodě. Tak. Nahoře to pak vyhasne, to vyřešíme. Ahoj servere. Tak. Dobře. A máme jeden pokrm. Tam je zas modlý střetnutí? Je, viď. To nám nevadí. Asi nevadí, no. Jsme ještě furt nebyli v té krvavý rokli, jo. Mě zajímá, co tam pak je. To uvidíme. Tak můžeme tam klidně jít do té pustiny, no. Já půjdu do vyčerpání jednoho. Otázka, jestli tam mám jí taky. A ty tady budeš snít? Jo. Jo. Ty si modrý tam vyřešíš sám, stejně si to řešíš okay, sám. OK, no tak jako asi můžu, no, abych nakrát teda. No. V tom případě dobře, tak se na chvilku rozdělíme, snad to nebude problém. já se vydám tady teda sám do palisády, kde už to známe, ale než tam vstoupím, což mi mimochodem ale stojí výdrž, jo? To víme. Tak než tam vstoupím, tak musím vytáhnout modrý střetnutí, takže poprosím opět sásky. Ne, než tam vstoupím, ale když tam vstoupím. No, tak to je takový to, co vyhodnocuje ještě předtím, než se dělá cokoliv jiného, takže... Máme tady další diplomatické střetnutí, tentokrát trošku těžší. A je to poslední možnost, takže poprosím sásky.
Budíš je ta správná odpověď, ne, no jo, pořád. Či já tady musím dát, že jsem už teda prakticky ve městě. Mezitím jsem tady odstolkovala zajímavý rozhovor, jako sázky, vsázejte, předpovědi. Předpověď na věrnostní body, jak to dopadne. Předpokládám, že tam máte první kolo, bacha na to první kolo je jenom Patrik první kolo. Tak my jsme dva, takže první kolo je Patrik. Znamená Patrik na jednu dobrou to vyhraje. Což se nedá povíc, by mohl. Jo, dá, protože tam nebo. Dá. Jo, poslední možnost, teda, takže můžete sázet bodík, lidi. Teď to bude docela takový, klikni, prosím. Nesázejte nikdo. Zrušíme to tady. Zrušíme to tady. Tak, já se Adam teda sem. A poslední možnost znamená co? Počkala, to podívám. Nebo můžeš utíct a obtížnost dva. Se na to. Skupina zoufalých lidí se tě snaží donutit, aby znovu zažili jejich menhir. Well. Když si všichni sadíte na to, že vyhraje v prvním kole, tak nevyhrajete nikdo nic. Zmizet. A právě jsem se vám snažila říct, že to musí ubejt sám v jednom kole, protože jedno kolo není já a Patrik, je to jenom Patrik. Takže... No tak uvidíme. Já bych mu třeba nevěřila. Už se sadilo něco málo, dobře. Já bych mu třeba nevěřila, tak sválně. Takže já začínám tady, musím si táhnout teda tři, zamíchal jsem to dost, snad. Tři diplomacie a výhoda je, co se uvidí, jestli to je výhoda, že mám zdobenou zbroj, to znamená, že dvojedno nahoru automaticky. Takže musím dát tři body. Tak, podle karet, co mi padnou, uvidím, jestli je zvládnu ukecat, naštěstí to je jenom jedna fáze, kterou já si můžu vybrat. Tak, a záleží, co mi padne. Kartičky a já tady empatie, ty jo. Do mezery takhle jenom řeknu, co si tady píše chat, jo. Co mi hrozně líbí. Adelka se ptá Dersla. Ahoj, neseš pijavice? Odpověď je. Jak se na takové otázky odpovídá? Na což přichází odpověď od Adelky. Co já vím? Já jsem tu od kladení blbých otázek. Na což Dersel reaguje. V tom případě ano. Taky. Jsou rozhovory, ty. Ale tenhle je úplně dokonalý, jako. Co já vím? Já jenom kladu otázky, víš co? Dobře, v tom případě ano. Takže kdo by chtěl nějakou pijavici, nese Dersu. Dobře, tak já to zkusím, to je teda na prd. Já zkusím je tu spodní, pokus se zmizet, což znamená, že když já tam ztrácím tu výdrž. To je docela nepříjemné. Já to nemůžu tedy hrát, já nemám žádnou empatii tady napojovanou, takže což úplně skvělý, že jo? Teda, že bych selhání, to nahral tady. Ztrácíš jednu pověst a tři výdrže a utržíš tři zranění. Jsem tě docela dobře, brutální. Jsem tě tam nechala i dobře samotnýho. Ne, já to zvládnu, to je dobrý, jenom. Tady to mi dá plus máš... jedna. Jo, plus jedna už jsi tam dal asi, vej. Jo, právě, tady to mi dá taky plus jedna. Nezvládnu to teďka v prvním tahu, bohužel. Já musím udělat to, počkej, že... Počkej, tam už nějaký tahní dvě, no tak. Jaký tahní dvě? Mám. Tahní dvě. A když zahraju to, hledám umění dedukce. To znamená, že propojím tady myšky, což mi dá zase krok nahoru. A zároveň tady si dám dva náboje. A když zaplatím náboj, tak zabráním tomu, aby se skrečla ta, což jako by mi fungovalo tady, ale uvidím ještě. A zároveň tady je rétorika, kterou to budu muset zakončit, tady v tom případě. Ačka, rétorika mi nedává plus jedna nahoru, co? To fucking sucks. Proč to nepropojil tímhle? A jak asi, když to nemá ten? No když začínáš, ne? Hraješ první, to nemusím. No a tam to nemůžu propojit, já to nemám, jakože... Já buď zahraju tohle, a neudělám prakticky nic, anebo zahraju tamhle to. Chápeš, jakože... Já ono nic nedělám. Ono to, no, to je k ničemu, to jakoby... Kdybych se tam chtěl nechat právě. A tady je místo každého dolu vyhodnoť nahoru. No, tak tím to zakončím, to je jasný. No. Takže já toho musím udělat takhle, no a budu doufat, že mi bude dobrá karta, takže já to napojím takhle. Tím se jako nic teda nestane. Ale teď hraje nepřítel, takže moje první kolo skončilo. A tady místo toho, abych šel dolů, tak se dojedu nahoru. Počkat, jo, ano. Je to tak? Jeden ten, ano, takže jsem na trojce. Ale zároveň já ztrácím teda výdrž. Ztrácím výdrž, takže jdu na nulu. A tady v tom bodě bych měl tady to skrečnout. Otázka je, jestli to chci skrečnout. Tak úplně nechci. Chceš, protože tam je dvojka. Takže já to nechám skrečnout, protože po reakci tady to má jít pryč. Protože to líp naplněno. Tak. Mohu tomu zabránit těma nábojema. Jo, což se mi právě nechtělo. No a jede druhý tah, takže jsem ve druhém kole. Když se líznu kartu a padlo mi odhodlání teďko. To je vylepšená karta, jestli se neměl. Okamžitě ztratíš výdrž, jsi háj. Nejsem. Proč mám tohle? Ty nemáš výdrž. No já to nemusím hrát. Mně stačí jeden bod a já zahraju svoji předchozí kartu, což je smysl pro detail. Tím propojím zase myšičku, protože hraju tu spodní tu a jsem nahoře.
Ratolem. No, ten odhodlání, no, zase rád si vydrží za každý bod své praktičnosti plus 1, to bych dal plus 3, no. Ale hold, teďkon jsi měl málo výdržet, takže je to totálně vyčerpaný. A proč tam máš takovouhle kartu, proč ji nevohodíš, čemu je to dobrý? Protože ta praktičnost, jo. Já jsem schopný dát celý tak na jednu, já mám hrozně praktičnosti. Chápeš? Okamžitě ztrácíš. Za jednu výdrž dám 3 body nahoru. Jo, to je hodně dobrý právě. Já tam je jedna výdrž, já jo, já to vyloženě hrál na tu praktičnost, no. Chápu. No, každopádně vyřešeno, úspěch, zvítězil jsem akorát až v druhém tahu, takže se omlouvám, všem dosázeli první, vyhráli ti, kteří sázeli druhý kolo plus. Ne, že bych vám radil. Jo, byl jsem sám, no je to tak. Jsem říkal, že bych ti to nevěřil. No, tak byl těžký na to, abys ho porazil jakoby na jedno ze třech karet, to bys musel mít tak štígro. Tak. Takže vyhodnocení. Tak, to znamená, že odměna je jedna zkušenost, dvě pověsti, který dostanu teda já. Já bych radši ty zkušenosti, já mám těch pověstí, no a já budu utrácet toto žrádlo, podívej se na to. Já si potřebuji další fialku, to. Ty o tom víš svoje, viď? Tak. No, já už si to stavím nahoru, jo, jo. Tak, zamíchám si rychle balíček, abych se mohl podívat do města, ať můžem ukončit den. Nebo ho budu míchat v tom průběžně, takže poslední možnost byla vyřešena. My si tady v klidu dáme zase celou mapu. A já budu snít. Takže kdo z vás chce, si může hodit mincí, jestli budu snít sen anebo noční můru. Díky své schopnosti poháněn strachem a je pro mě lepší noční můra. Jo. Takže kdokoliv z vás si chce vybrat odměnu a rozhodnout o tom, zda se mi bude zdát sen či noční můra, no to je škoda, může to dát mince. Adélka si vybrala, Adélka rozhodne o tom, co se mi zdá. Já, tak ještě, zahraju, já ještě tady jenom než Míša spí, je, protože Míša spí až za chvilku. No jasně. Tak já si jako kapsář mince nakradu jedny cenosti. Adelko, spadle ti to ze stolu, musíš si hodit ještě jednou. Já zase tady proměním pět červených za jednu fialovou, protože už se nám i cenosti začínají hromadit, což to jako v pohodě. Taky. Už nám docházejí fialky normálně. No, máme v tom. Máme strašně moc těch pověstí. No. Taky chceš, jo? Taky chci. A to je, cenosti to jsou, nebo co to je? Tak prosím. No akorát bohužel, jak nemám tu výdrž, tak nemůžu použít tu rekvizici, no, to je škoda. Na minci je grál, takže se mi bude zdát sen a nikoliv značí můra a nedostanu čáry. Já jsem vyčerpaný, Míša ne a končí den, to znamená, že my jdeme klasický konec dne. Každý jinde a Míša teda sní na 132, to je ta tvář, jasně, už si pamatuju skoro. Ale sen a nikoliv noční. Jo. 132. Ale tady ti můžu propůjčit. No ještě tam pár je, no. Další 4 fialky. Výborný. Do takže sen. Sen se ti zdá. Na tvou hlavou se ve svém věky trvajícím tanci otáčejí hvězdy. Jenom ten, kdo je sleduje celou věčnost, dokáže pochopit skutečné rozměry nekonečno. Okolo se pachtí různí tvorové, jejichž nicotné říše povstávají a padají se stejnou nevyhnutelností, s jakou zima v nekonečném cyklu přechází v léto. Z kosmické perspektivy najednou vidíš, že všechny tvé problémy a obavy jsou jen prachem ve větru. Všechno, co ti zbývá, je v tichosti vše pozorovat a rozjímat. Každá postava, která měla tento sen, si obnoví hrůzu. Tak. A já nesním, to znamená, že my končíme náš den. Jsem si našla mozol. Vidíš, no zacvičení, no, správně. Jsem by to chtěla rukavice. Tak, pokrm, pryč, jdeme baštit, večeře. Už zase, no. Jsme zapalovali. Tak, to znamená, že si doplníme jeden život, to mi se vždycky zapomíná, takže doplnit život, doplnit všechny energie, já musím mít bohužel doma 4, protože jsem byl vyčerpaný. Co a to hrůzy. Říkáš? Pravdu. Dobře. Na to se nedá nic moc namítnout. No a jelikož chceš zkušenosti, jestli má něco dělat, máš 7 bodíků, co? Nechci. Nechceš, dobře. V tom případě my nechceme se zkušenostmi nic dělat, takže půjdeme vstávat. Takže rovnou začneme nový den. Byla to příjemná noc, myslím, že se něco pozdálo. To je hezký. Takže začíná další den. Tak. Tak. To měla pětlač. Uvidíme, jestli za kokrát jako hout, to zjistíme časem. Nicméně, já jsem v 50, ty seš v klidné tváři. Děkujeme, Agis, začíná nový den, bez kohouta by to nebylo ono. Tam říkám rovnou. Tak, opět, jelikož musíme řešit čas, to znamená, že tady měníme žetony času z 6 na 5, to je ještě furt dobrý. Můžeme tam chvilku potulovat tady okolo, dokud nás teda nedostihne ten pitomec. Tady nahoře se to mění z 3 na 2.
Jo. Následně vyhodnotíme náhodnou událost. Což je průtrž mračen. Každé cestování stojí jednu výdrž navíc. Dneska to nevyšlo. Dneska prší. Podívejte se na to. Průtrž mračen. Ultradius nás opouští, predikce jsou na tobě. Dobře, Ultro, měj se, hele. Ale raději neslibuj zatím čus. V pohodě, zatím díky. Měj se, díky, čau. Tak, Uvago, Mautsta, dobrý den. Takže prší, jo, každý cestování je náročnější, ještě že máme koníka. No a následně se teda pohybuje směrem k nám, tady ten pitomec, tady říká, ho, pojď mi zdroli, Mě vždycky tam brnkne tyho mordobičku na rozloučenou. Tak, takže ten jde směrem k nám a je na kruhu měsíce. A tím se vyhodnocují všechny události ráno. Nazdar, Dremere, čau. To si přišel, jo, můžeš si všimnout. Co tu děláš? Zdravíme, Tremera. Ty máš plnit manželské povinnosti a dělat mý kamaráce společnost. Co tu děláš? Manželskýma povinnostmi je myšleno hraní rozšířeného Tainted Grailu. Jo. Mimochodem jen tak, abychom to rozšířili. Jo, já vím, co všechno, ale děti nemají, chápeš? Oni dneska nemají děti, takže... Takže paří o to víc, no chápu, takže do rána, no, to, jasně, jedem. Ale jedem. No jasně, ale zítra se pracuje, ale... Jedem. Ale má se věnovat doma, tak... Jo. No tak jenom, hele, útro. Tremere, jak si můžeš všimnout, jo, my už jsme v 6. kapitole, kámo. My máme grál, my jsme nažraný, máme schopnosti, jo, už víme, jak se orientovat. úplná krásná, podívej se těch předmětů, co máme, jo, schopností, co máme, připadáme si jako použitelní dobrodruzi, relativně. Vyřešili jsme částečně válku, sehnali jsme grál, pomohli jsme bílý paní a teď jsme dostali za úkol najít Orina, případně sami najít cestu do Tuatanu. Což my jsme si řekli, hele, na jihu jsme ještě nebyli, tady zdrháme před tady tím pitomečkem, zatím úspěšně, pokusíme se dostat na jih teda, což je náš plán teďko. Jo, už nejsme takový šmucky. Už nejsme, už jsme takový jako lehce, trošku lepší šmucky bych řekl. Trošku lepší šmucky, tak počkat. Tady pustím nám hudbu, ať nám to tady trošku hrá do pozadí. Tak. Tak, dobrý. A začal nám den, to jsme všechno vyřešili, to znamená, že my bychom se měli dát dokupy a vyrazit na jih. Samozřejmě, aby chodila ty ke mně, je trošku nesmysl, takže já první, co udělám, je, že jelikož jsem ve městě a moje schopnost kapsář mi umožní každý den jednou zdarma krást, tak já si s dovolením zdarma nakradu. A máš mě někdy pověsti, ne? Za něco, ano, a to je moje další schopnost. A proč jsi to nedělal včera? Proč jsem neměl výdrž? To stojí výdrž, ono to je docela náročný pro mě právě. Aha. Já nebudu moc schopný se daleko dostat, se budeš muset podělit o výdrž, já jsem mnou dneska. Ne. Každopádně já za jednu výdrž, což je moje schopnost rekvizice, zaplatím dvě pověsti, což mi nevadí, protože jich mám miliardu, takže dám pětku, rozměním a dostanu tři. A dostanu za to jeden pokrm a jedny cennosti. Posledně takový to, to je ten Aref, a řeknu, jo, to jsem já. Nebylo by něco jako, na zub něco máte, holo to? Tak. Takže já dostanu jeden pokrm a jedny cennosti, takže já si vyloženě pakuju, jo. Ale jinak ta variabilita té hry je parádní, my jsme to měli dost jiné. Jo. To jo, to rozhodně, no, to je pravda, jsi říkal, že jste vůbec nebyli v té válce, že jo, a tak, to je paráda, no. Myslím, že na začátku nám trošku vadila ta paráda, kdy jsme kapitolu 2 hráli asi 4 streamy a začal nás pronásledovat tam ten Juma. Tak, to jsem teda udělal, to znamená, že my se vydáme, a já bych upřímně řekl, my jsme tady ještě nikdy nebyli. Co kdybychom šli do té krvavý rokle? Protože proč ne? Raz. Počkej, nemusíš, já mám koně. No, když ty tam není dojeď. Jo, takže já jdu s koněm. Sem, což se počítala, ono to je vlastně stejně jedno. Já když cestuju, tak to vždycky stojí jedno navíc. Takže místo dvou zaplatím jedno. A za další cestování půjdu do vyčerpání. Takže já nemůžu vás prozkoumávat. Za tebe zaplatit. Já nemůžu. No, já to bys tam musela počkat. To bys tam musela počkat a teď za mě zaplatit. No. Což já půjdu na jedničku, na pokraji vyčerpání. A půjdeme teda do krvavé rokle. Teďka tam byla na 6, ne? Jak jsem se dostala tak dolů? Zaplatila si 2 a 2 za cestování. A ty jsi měl toho koně. Zaplatila se 2 za 1 a 1 za mě ještě. A 1 za mě. Tebe. Jo, dobrý. Jenom, je tam slyšet ta bouřka? Měla by. Nevadí. Tak. Je, pítěj tančí, ty jsi dlouho netančil. Netančil. Tak, jsme teda v krvavý rokli a já si myslím, že když jsme tam nikdy nebyli, co tam mimochodem? Ober mrtvé, zaplatí jednu pověst nebo utržíš hrůzu, získáš jednu cennost. Pověst? Ale to je ta výdrž, já nemám výdrž teď moc.
To bychom asi měli prozkoumávat, ne? Další den můžeme to, další den můžeme. Jo. To zkusíme průzkum? Tady se nám, jo, nic neobjeví, tam nic není. Tam nic není, no. Tam je jezero prostě. Nás to dostává úplně do slepých těch? My půjdeme, my tady zapálíme, půjdeme na jich. Jo. Tak dáme jednu výdrž a můžeš za mě prosím zaplatit to, nebo mít do vyčerpání. A nevím, co je lepší, upřímně. Ty ale nemáš, ty nemáš... Co nemám? Ty nemáš jídlo. Nemám. V tom případě možná, jestli není lepší... Je. Já dám prostě tu výdrž a seženu ti žrádlo. Mhm. Takže já jsem dal svůj poslední výdrž, abych Míše sehnal jídlo, to je moje schopnost vše uměla, že moje akce sbírání jídla je levnější o jedna. Ale tím pádem já nemůžu dělat vůbec nic a pak se teda nabízí otázka, jestli chceš zaplatit za nás oba průzkum nebo případně jít sama. Nechci mít na průzkum. Nebo jestli chceš obrat mrtvý, můžeš obrat mrtvý. Zaplatíš pověst a dostaneš cenosti. To se vyplatí, ne? Nevím. Já chci čáry. Aha, no to je dobře. Co děláš, meditaci nebo přes tu hlavu? Nebo já přes tu hlavu zaplatím jednu výdrž, naslouchám šepotu, získám jedny čáry a utržím jednu hrůzu. Jo, ok. Čáry jsou dobrý, čáry se hodí. Tak, Patrik, gentleman, ono je to praktický hlavně. Gentlemanství je jedna věc a tady to je o tom, proč by můj parťák měl trpět, že jo, tady v tom. To je nevýhodný pro nás pro oba. Tak, ale samozřejmě gentleman. No a tím pádem končíme. To byl rychlý den, cestovatelský takový. Mm. No, jsem to byla tam, to byla ta moje výdrž, no. Mechali za náma. No, se dalo čekat, no. To znamená, že končí den, my jsme bohužel nás držela ta průdrž mračen, ale tak je dobrý, že to dává smysl zase. Že prostě z tí blbě cestuje průdrž mračen, no. Nás ho zdrželo, takže konec dne. To nehodilo moc, no, teď. Konec dne. My se jdeme někde zahřát tady, v krvavé rokli, aniž bychom věděli, co v ní pořádně je, takže rozděláme tábor. A... zkusíme teda, musíme utratit ten pokrm, abychom se najedli, abychom se mohli healovat a nestráceli životy. Takže já si doplním jenom 4 výdrže, ale jinak jsem naplním. A zkušeností mám furt málo, aby s nima něco dělal. Takže asi teďko nechám všechno bejt. A jdeš používat 2 zbraně najednou? Ne, já mám to, já jsem nezakryl jsem sekeru, já používám luk. Takže já můžu klidně zakrýt sekeru, protože to skoro nepoužívám. Bych měl dělat vždycky každý den ráno. Dobrý point, jsem zapomněl. Já si na to vždycky vzpomenu až před bojem, že jsem měl jednu zakrejt. Tak. OK. Dobře. Relikvy mám taky jenom jednu, společníka mám jednoho, jo dobrý, u jiných věcí to nemám. Si hlídáme jinak docela. Termeru je pozorný. Je na to schopnost? Jo, Míša jí má, ne? Neměla jsi někde tu schopnost? Nebo jako? Že můžeš používat 2 zbraně najednou, to bylo v síle někde, ale myslím, že ne, ty máš rychlost. To byla jiná schopnost. A ty se držím, že ty se nedou, jakmile jde o hru, kanibalismus je jen herní mechanika. Že mi nechtěla. No ale tak hra je hra, no. A tak to nebyl kanibalismus, my jsme okradli mrtví, jakože oni to nepotřebují, je to praktický. A ber to v našim, jako vzhledem k našim postavám. Kdo jste dávali pozor a sledovali vývoj našich postav, tak víte, že něco jako okradení mrtvo na bojišti. To... Já vím, já jenom říkám, jakože. A kanibalismus jsme nedělali zatím. Já jsem nazbíral tam ty, jako já jsem nazbíral ve skutečnosti jídlo, co tam kvetlo. Tak. Tak, jdeme pinky, to jsme linky, udělali, linky, tam se nesní, takže máme novej den. To bylo rychlý. Doufejme, že bude hezčí než ten další. Tak. Svítá. Potom, co jste snědli to dítě, tak už stejně hlouběji neklesne. Nikdy je pravda, říkej, že nikdy. Jsem zapomněl už, to byly začátky, ne? To bylo dobrý uvědomění, ale... Upsík. Upsík, dupsík, my jsme v vlčí podobě sežrali žrádlo. Jak jsme si mysleli, jak krásně jsme si něco nalovili, jak to máme sebou jako pokrm, jak se to vyplatilo. To byl dobrý psych. Tak, nice. Další den. Stane se. Vy jste snědli dítě, jo, v jednom bodě, ano. Na začátku. Jsme se přeměnili v nějaký prokletý mítině, jsme se přeměnili v noci do vlků, se nám o tom zdálo. Ráno jsme se probudili se žrádlem zabaleným v balíčku a pak jsme časem zjistili, že někomu roztrhali vlci to dítě tam. A zjistili jsme, OK. Chutnalo, jako asi chutnalo, no, dal jsem to na 4 teda. Bez vědomí toho, že to je dítě, to chutnalo jako žrádlo. Bylo to maso, no. Takže jako dobře. Jednička, tak.
Následně přichází náhodná událost. Doufujeme, že to bude hezké počasí. Je to nádherné počasí opět. Každou postavu dnes její první cestování stojí o jednu výdrž méně. Táhnete-li náhodné zadané střetnutí, táhnete dvě a vyberte to s nižší hodnotou. Což je co zajímavé, kdybychom chtěli bojovat s tím vyšším, že jo? Ale je krásný den. Takže vlastně ten mor, který jste minule rozšířili, byl ještě dobrý. My jsme dělali víc takových věcí omylem, no. My jsme nevěděli, že jsme rozšířili, možná jsme mu trochu pomohli, no. No nechali jsme... Pomohli jsme tomu borci, aby... Ne? No, nechali, no. Takže je to trošku na nás, no. Dobře. Grobanek určitě mluví z vlastní zkušenosti, ne z doslechu. Následně tady ten blbeček jde rovnou za náma, protože nás pronásleduje. Ten se nás snaží zahnat do kouta. Tak, a jelikož přišel další den, tak my můžeme zkusit teda prozkoumat tu rokli, než zapálíme ten menhir. Nebo můžeme jí vedle lovit, protože nemáme žádný hrádlo. Můžeme, ale já mě strašně zajímá, co je v té rokli. Krucina. A máš jí do rokle? No nemám, ale nikdy jsme v ní nebyli ještě. No tak pojď zapálovat menhir. Co je menhir? No dobře, já vím, že to je pragmatický, ale zároveň hrozně to čte, protože jsme proběhli kolem té rokle milionkrát, no. A ještě nevím, co v ní je. Vyžaduje všechny postavy kartotenství, která začíná zaplatit každou postavu dvě výdrže, jeden pokrm a dvoje čáry. Umí se ten na to dotaci jenom kupírku menhiry, nastavte ji na hodnotu 7 minus 1. Dvě výdrže, jeden pokrm, dvoje čáry. Abych potřeboval jeden čáry navíc ještě. No tak dám, ne? To jsme říkali dvoje čáry, ne? No tak jo, no. Počkej, dvoje čáry? Nebo jedna čára, co tam bylo? Jsem to vydal pryč. Dvoje čáry, jeden pokrm, ten nepokrm taky nemáme. Takže my se tady nejdřív musíme nalovit. No tak to uděláme, no. A to už nám zase nevíde, no to je jedno. Takže hezký takže počasí. Takže hezký počasí je zdarma. A dáme každý výdrž. Nebo ty můžeš dát dvě, to záleží, dáme každý výdrž. A... Já dám rovnou dvě, se srovnáme. Vlast nahoru. Aha, děkuji. A aktivujeme schopnost lokace, což je na sbírej jídlo. Takže získáme dva pokrmy, které se rozdělíme. A půjdeme lovit. Uvidíme, co tam bude za příšeru. Tak, zelený střetnutí. Uh-huh. A jelikož je nádherné počasí, tak si můžeme vybrat. Máme prý vybrat tu nižší. Já jsem se chtěla zeptat zrovna. A obě dvě jsou trojky teda. Praolše. A nebo bába z bažin. Ale praolše nic nedělá. Praolše, některé z jejich větví jsou mrtvé a pokryté sněhem, na jiných se hemží pupence a některé jsou dokonce v plném květu. Každý člen družiny si obnoví hruzu, každý člen družiny získá jedny čáry a každý bod, jo, za každý bod svého, své duchovnosti a empatie. To je troje čáry. Tak co, necháme se zmasakrovat babiznou, anebo se necháme vytunit? Za odměnou jednu zkušenosti a kořist dvě čáry. Necháme se vytunit. Aha, to je taková, jako buď se necháme zmasakrovat babiznou. Ukažím to. Ano. To je těžká volba. To je hodně těžká volba, no. Já bych šla proti té bábě, co ty na to? Nevím, je to úžasný nápad. 15 životů, ztrácíme 4 životy, 3 životy, 2 životy, hrůzu utržíme. Tahni kajetu 66 oproti zboje, ona nás nakazí ještě. 66 je podle mě ta nemoc. To jsme už vydedukovali někde. A nebo se necháme vyléčit stromem. Já mám pocit, že se nechám, já volím praouši, tak. A, je to. A já chci bábu, tak teď se dohodí. OK. No dobře, no, tak praolše, no. OK. Můžu jí zmasakrovat. Nedostaneme jídlo, ale ona by zmasakrovala nás, jako, za co, ty jo? Když můžeme konečně využít tý schopnosti na dehne počasí. Tam taky není žádný jídlo, tam je zkušenost o čáry. No a ještě pravda, my potřebujeme žrádlo, že jo? Bába pod kořenem, no to uvidíme. Takže bábu z bažin dáme, z denu dáme pryč, a co nám říká praolše? Každý člen družiny si obnoví hrůzu. To nemáme. Každý člen družiny získá jedny čáry za každý bod své duchovnosti a empatie. Což ty se máš 3 a já mám taky 3. Každý dostaneme 3 troje čáry, tyjo. Zdeno, jdi pryč. No to se nám hodí, tyjo. To je super. To se nám hodí, no. Potřebujeme ještě žrádlo, ale to je teda cool, no. Jako upřímně mě překvapuje. Že tady v té hře jsou jako takhle dobrý karty, víš, na té obtížnosti. Já bych očekával, no a můžeš si vyléčit čáry, ale mezi tím dostaneš polovinu zranění a nejsi schopný bojovat, protože máš zlomený obě dvě nohy. Dává se to dolů, nemíchá se to. Dává se to dolů, nebo já to dávám dolů večer. No nevím. A míchám to jenom výjimečně, to se nejsem jistý. Když ti to říká, výjimečně. No. Asi jo. Asi jo, máš něco odhazovat. No. Temer ti to říká, když tak. To znamená, že to jsme vyřešili a my jsme teda potřebovali to žrádlo, tak půjdeme ještě jednou? No, musíme, no. Tak dáme jednu výdrž každej, takže zase si rozdělíme. No my si zase budeme teď vybírat. No já vím, no. Nedávíme fialovou, prosím. Jo, teda, sorry. Jako nebylo by to špatný, ale... Nebylo, no.
Tak doufejme, že to bude v pohodě. A jakože je furt nádherné počasí, tak se ještě vybereme. To je hrozně praktický na ten lov. Je no. Říční zhouba anebo selky. Obě dvě jsou trojky zase mimochodem. Jedna je za 13 a druhá je taky za 13. Tady ta dává jenom jednu zkušenost, co to je za odměny? A tady ta dává zkušenost a jedny čáry kořist aspoň. Takže ta má lepší ty, co je... A ta dává hrůzy, to je dobrý, hrůzy se dostane, ona taky, a ona dává větší damage, mi přijde 3, 2, 1. Takže ona je strážce a přepadení, a ona je jenom přepadení. Strážce znamená, že když ji neprorazíme, tak tam bude držkovat celou dobu, což jako who cares. A přepadení... Jo. Jsme přepadení. Přepadení znamená, že nějak musíme odhodit nějaký karty, ne? To je na těch, tamhle, na mapě. Je legenda. Nějak, že nejsme schopni reagovat rychle. Já jsem na to něco měl, ale třeba nemám. První podstava, postava odhodí z ruky všechny karty až na jednu. No. Ještě to bych měl tankovat, no. A to mají oba dva, že jo? Takže to je skoro jedno. Pokud není poražen, bude se pohybovat po herním plánu. Tak, dám, tak už z toho důvodu ji nechcem, jako. Ale má lepší, má tam aspoň tu kořist, víš. Jedny čáry, ty si tady za jeden pohyb udělám, ne, prostě. No tak budeme bojovat s říční zhoubou, no. Akorát tohle se by napojovat, ale to nějaký nevadí. No to můžu, já budu stejně začínat, protože ty máš lepší ten. Jo. To je takový dobrý pro všechny. A chci si udělat predikce? Udělám predikce, přátelé, budeme nakonec bojovat s říční zhoubou, já vám to tady ještě ukážu, abyste se mohli informovaně rozhodnout. My teda už víme, že budeme bojovat s říční zhoubou, což je ta vpravo, tu jsme si vybrali. A já vám vypíšu predikce, abyste mohli sadit na tady ten boj. Je to trojka, takže je to poměrně drsná potvora. Já jsem zapomněl skoro, jak jsi to dělal. Prediction. A použiju zahájit předpověď, jak to dopadne. Takhle, ano. A dáme minutu? Asi jo. Tak já zahajuju předpověď, abyste mohli sadit bodíky, jo? Měl by jet předpovědi. Stream Elements nereagují občas, prostě blbnou poslední dobu, takže kdybyste neslyšeli audio, což já zatím furt neslyším, tak teďko nejdou předpovědi, můžete sázet. Sázejte a my se pokusíme, pokud nevidíte předpověď, dejte F5, refresh. A my se pokusíme bojovat teda s říční zhoubou. Tak asi tajemná věc pod kořeny. Zase samý kořeny, ty. Off topic dotaz na Patrika, jde na tu Steps from Hell v září? Ano, uvago. Jdeme. Jdeme v takový partě. Ještě nejasný nevím, partě. Aha, tak uvidíme. Prostě jdeme v takový skupení, tak. Měli bychom to začít pomalu řešit, ale... Jo. Jde s náma Tremor, to víme. Jo. Takže říční zhouba. Tremor se svojí nádhernou ženou. Říční zhouba level 3 a má 13 životů. My se pokusíme s nima teda bojovat, takže my si, no, můžete ještě furt sázet, lidi, ještě sázejte. No je tam, nejde tam moc bodíků, ale to nevadí, tak. Goddamit, závidím, pro mě špatný termín, to je škoda, čověče, my už to máme strašně dlouho, viď, hrozně dlouho to máme. Já jsem je koupila hned, jak vyšli. Takže to bude v pohodě, to jo, že na Instagramu tu se From Hell oznámili, že budou a já jsem je koupila ten den. V práci hned. Tak. No a to bylo, že musím odhodit všechny karty až na jednu, že jo? A já si beru 4 teda. Shit. Jo, já si beru 4 kvůli svý. Jo. Pokud nepoužíváš zbroj, ignoruj povahu střetnutí. Přepadení! Kámo, já začínám. Aha. Pokud nepoužíváš zbroj, ignoruj povahu střetnutí přepadení a na začátku každé boje tahni kartu navíc. No, ale víš, že musíš odhodit všechny kromě jedný. Jakože můžeš? Ignoruj povahu přepadení. Jo takhle, jo, pravda, sorry, to mě tady došlo, já jsem si... To je právě ono, to je to, co jsme ignorovali. Okay. To znamená, na mě to neplatí, takže začít musím já. To je hodně dobrý, no tak do toho. To je moje rychlost. To je hodně dobrý, to je, no, to jsem zapomněla, špatný, no. Člověče. Je to vůbec není špatný, je škoda, že ty nemáš ty dvě praktičnosti, no, ale tak ty to nemáš tu kartu navíc, že, takže... Tak to je hodně luxusní, člověče. Jo, já používám luk, takže na začátku boje... Počet, ale jo, ale na mě to přepadení nefunguje, to znamená, že já furt nemůžu použít luk, protože jsme přepadený. Ty ho ignoruješ, já ho ignorovat nemůžu, což je trošku škoda, ale to nevadí. Cože uměla ta sekera, jo? Pokaždé, když získáš díky bojové kartě 3 damage nebo víc, získáš další damage. Ignoruj, že je protivník defenzivní. To je spíš takový průrazný damage, no, mi se líbilo tady to, že takový... rychlý, no, takže já nemám moc možností, jak to stěna využít. Dobrý, tak se ukaž, co tam vymyslíš. Jdeme na to. Kombat. Battle stahuje Baldur's Gate, každý to chválí. Jo, slyšel jsem Tremere, no. Hlomera lidí mi to už doporučovala. Uvažuji, že bych to, no, já přemýšlím.
Když já se teď snažím jako hrát relativně málo, protože mám tvrdý deadline jako na scénáře, ale mohl bych to zkusit, že bych aspoň jednou hrál něco, co je takový jako dobrý a zároveň tematický. Já mám takový rozjetý Dark Souls 1 a tu Iron Man Challenge můžu hrát i mimo, to mi stejně přijde, že na stream je relativně nudný. Jakože pro mě to má určitou hodnotu a mám pocit, že lidi to moc nebere. Tak. Takže budu streamovat třeba nějaký finále, jo. 100 hodin herní doba na 2-3 streamky. Aha, rozhodně. Každopádně. Já to budu nějak hrát, jo? Tak hraj. Takže co tam máš? Začínáš... Tím, že si brdu další kartu. Dobře. Teda mi nejde mi tam napojit. To je super. Svazující past teda si zakástila. Cool. Já se podívám, jestli tady nemám nějaký efekty. Na svazující past. No, tak zaplatím ještě si to propojím tím. Jezevcem. Jezevcem, čímž mu dám jeden. Zpět, přes hůl, jo. Přes hůl mu dám, jo. Vždy, když, pokaždé, když bojí propojí zámek čar, dáš mu jeden. Tak jo, to se otočí, nevím. No. Tak. Jeden damage, cool. Co tam máš dál? Ty jsi nahrála docela dobře. Teď nám tam dám tohle, jenom aby se nám to tam hodilo. Jo. Aura vznešenosti. Okay, to znamená, že všichni z družiny můžou považovat blesk a plus a naopak. Takže... To je dobrý. To je dobrý. A následně tam dáš úder z hora. Tyjo. Čímž mu dám 4. Úder z hora mu dáš 4 damage teda. Já to musím trošku tady oddálit, takže protože budem dávat asi hodně těch. Takže mu dáš teda 4 damage úderem zhora. Takže tam dám rovnou takhle, on co bude healovat? Kde jsem potenciálně hýlal, pošle. Raz, dva, tři. A ještě 4, takže má 5 damage dostal, dobře. A máš tam ještě něco? Úder zhora jsem zapomněl, tyjo, simulovat ten boj. Mám tam ještě 3, ale to v tu chvíli utržím 2 zranění, to se mi moc nelíbí. Momentálně co nejzabnější získám... obsidán ve streamy, no to je ono. Jedno navíc. Když nevím. No. A co tam je? Utržíš 3 damage a 2 hrůzy. Ne, ty už jsme ještě, jo, jsi na 500, takže... No, nebude se healovat. Ztrácíš 2, utržíš 2 hrůzy. Něčemu zabráním nebo ne? Nevím, jestli jsi schopná něčemu zabránit. Ne, ve fialovej akorát. Jestli jako ty hrůzy vyléčíš, no jenom. Ne hrůze, když mám tohle ještě, tak mám další 3, ale v tu chvíli on je... Já bych to potřeba dostat ještě o jednu vejš a já ho tam nedostám. To nevadí, ne? Nebo to mu dáš kolik? 8 mu dám a v tu chvíli utržím 2 zranění. To je v pohodě, ne? Jako je, ale to je škoda, že jo. 2 hrůzy by byly lepší, ale já to tam nevymyslím jinak. Nadej mu. Okay. Jsi frajer, takovýhle výpad, jo. Za další 3 damage. Přes odvahu to propojím. Akorát tím, že mám jenom třeba tady by mi pomohla tato karta, bych mohla jedno z toho si vzít. Ale nemám to plusko. Takže to jsou další raz, dva. Tři. Čímž má 8. Čímž má 8 a tady trošku zarovnám. A já musím nechat hrát jeho, protože tady mám sice krásnou kartu, ale je nenapojitelná. Je. No dobře, takže v prvním kole jsi mu dala, v prvním tahu jsi mu dala 8 damage. Což je solidní. On mi dá... On ti dá 2 rány. Nezapomeň, že dostaneš třetí. A tady se dá časový žeton. Což pomůže mě snad. Abych ho dorazil. No. Pak tě vyhýlujem, když tak. Já mám tady léčivý lektvar, kdybys pak chtěla zhýlnout. OK, takže první tah. Míša mu dala solidní damage. On jí teda nedal taky, ale bylo to lepší. Tak, teď hraju já. Což znamená, že já jsem schopný. Ty jsi mi docela dobře nahrála, ty jo. Ty jsi mi nahrála velmi dobře, protože v ten moment. Ten moment, tam máme propojený dva, raz, dva, tři propojený, holy shit, OK. Za prvý je tady, zmizí časový žeton a já si vezmu kartu. To je takový bonus. Ale já rozhodně použiju hrdinský útok, protože to je nejlepší, co tady můžu použít, to je strašlivý damage, podívejte se. Hrdinský útok, to znamená, že útočím za raz, dva, počkej, ne, tady to nemůžu. Raz, dva, tři a ztrácím výdrž. Ale za každý propojený zámek prasátka získávám damage, což je raz, dva, tři, čtyři. Takže další 4 damage, takže 3 a 4 damage, 3, jo ano, 7 damage.
Mega útok, hrdinský útok. No to je hotovej, ne? Konečno. To je konečná, jednou ranou, ty. Hotovo. Tak mě teda hodně luxusní. Říční zhouba trochu pomlátila, ale říční zhouba, ty jsi jí dobil. Ty jsi jí nadala, já jsem jí dorazil, tyjo, panečku. Konečně Arev získal nějaký to, co krásně se to načetlo, tyjo. Moc krásně se to načetlo, jsem líbí. Škoda, že jsem to nevymyslela o tu jednu dál, no. Ale to nevadí, výborný, tyjo. To jo, nemusel jsem být tak pomlácená. Výborný, jako 7 damage jednou kartičkou, to se mi asi ještě nepovedlo, abych se přiznal. Jedno z takových prvenství, tyjo, paráda. OK, nemáme na to nějaký achievementy? Asi ne, co? Sledovala jsi svoje achievementy? Na tom nic nemám. Propoj viděném sledu za sebe alespoň 3 pokročila Arevovy karty, to jsem vůbec nesledoval třeba. Kartu tajemství Karta tajemství číslo 7! To je grál! Já mám tady další achieve, teda jako cestu k achievementu. Vzpomínku, vidíš, já jsem si to nevšiml vůbec. No dobrý, to přečtem potom. Takhle jsme zvítězili, což je dobrý. A já jsem zrovna chtěl říct, jestli... Dali jsme se high five, uděláme si ještě jednou. Ahoj Gerbile, a já jsem zrovna chtěl poprosit, jestli někdo vyhodnotí sázky, pak mi došlo, že musím vyhodnotit já. Je to seš ty. A došlo teda v prvním kole, protože oba dva jsme hráli první kolo, tak došlo... No my jsme tu měli ještě jednoho moda, ne? Který by mohl být šikovný. To je furt samý grál, ale co taintování? No právě my nemáme ten tainted, já si pamatuju, že tam je i tainted, ale máme normální grál. Predikce... Vybrat výsledek... Výhra v prvním kole. A máme tu nájezd. Oh. A je tu Honzaj. Já zrovna dokončí předpovědi. Výhra v prvním kole, dokončí předpovědi. Tak. Nazdar Honzaj, čau. Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u nás na deskovkovém úterním streamu, kde hrajeme kampaň hry Tainted Grail, kde jsme právě měli souboj s říční zhoubou. A my tady každý úterý takhle hrajeme deskovku Tainted Grail, kterou absolutně doporučuju, co Míšo. Je to hra na pouhý 120 minut. Jedeme 15. stream, každý stream 2 až 4 hodiny a jsme v kapitole 6 se 17. Ale to já bych řekl, že to je výborný, že musíte si vyhrodit nějaký čas na analýzu pravidel a detailné čtení a dostat se do toho, zahrát si tutoriál. Ale pak když to odsejpá, tak musím říct, že ta hra je absolutně unikátní a je to neskutečný. Je to kombinace karetní hry, dračáku a v podstatě gamebooku. Co to vlastně nemá? Já nevím, co to nemá. Má to zajímavý soubojový systém, strašně moc variant, jak to můžeš hrát. Možností, které ovlivňují následně hru, jakože závažně ovlivňují hru, tvoje rozhodnutí. Fuck upy, dává ti toto sežrat a zároveň uspokojivý vítězství, já nevím, je to super, jako za mě je to super. Sexuální minihry tam byly nějaký? To se asi nemá, ne? To je ta myšlenka. Ne, no já vyloženě přemýšlím, jo. Jak ti mohlo napadnout, jestli tam jsou sexuální minihry? No, vyloženě tam určitě, já bych se divil, kdyby tam nebyl nějaký bordel, tady, kde bychom šli nebo něco takového. Asi nebylo. Nejsem taky. Si toho vědomá. Já taky ne. To. Nevím, jakou hru hraješ ty, ale v mý hře v týhle tý nebyly sexuální minihry. Tak, já jsem zapomněl, že lidi to pořádně nevidí, teď už to vidí, tady to máme krásně vidět. Tady je můj character sheet, tady je Míši, já jsem Aref, bývalý válečný zločinec a farmář, který má za sebou děsivou minulost. Míša je oproti tomu bývalý druhý závislý na holubičkách, který je tak trošku blázen a mangler. Ale já jsem viděla tak hrozný věci, že jsem musela žrát holubičky. A zabiják. To už víme. Ano. To nebylo mé rozhodnutí, já jsem byla prostě tak zničená, že jsem musela. Je to tak, no to jsme se dozvěděli ze vzpomínek z datadisku. Hrám ještě takový datadisk. Což nám připomíná, že bys měl teda přečíst vzpomínku. Ano, já nejdřív rozdám odměny, což je jedna zkušenost. Za říční zhoubu, takže tady máš zkušenost, tady já mám zkušenost. Super. To se vyplatí, ty vole, za to, že jsme takhle masivně zabili, jak zaklínači, to jo. Já nechala jsem se pomlátit, ztratila jsem 3 životy, 3 na. A víš, co je super, že to kvůli čemu jsme tady zabíjeli, tak oni ty potvory na trojce nemají maso. Takže mi už jako, už ten lov není tak výhodný, jako býval. Mhm. Tak, zamícháme si kartičky a já se podívám na svou vzpomínku, kterou jsme aktivovali, teda tím, že jsme získali grál, což jsem zapomněl. No, vydržel tak... to někdo z raidu vůbec? Těžko říct. Asi nevidím, tam se pozdravili. Píše takový to. Jo. Přišli poprvé a tak. Možná ludukujou, víš co. Taková ta klasika. Nás všichni, no. No nic. Tak. Já ani nevím, co Honzajov si děláš. Jasně, vidíš. Díky oni za jsou taky roztomilí, oni jsou totiž takhle jako hezky první čet od nájezdníků, jo. Pravda. Akorát ten nick jako. Tě vidí. Zjet babis? To je zatrest, ne? Pohodě, ještě bys komando, prostředku tomu přečíst jako baby. Komando vidíš, dobrý, komando tady taky, jo, v pohodě. Akorát lurkujem, všichni lurkujou, to je přesně ono. Zlák. Zlák? Jo, zják, už to vidím. Taky to zják teda. Rambonite tady taky, všichni tady jsou, to je paráda. Zják?
Akorát Rambonit si vyzvedl házení mincí a my tyko neházíme mincí. Rambonit, počkej. A kde se tam vzal to kvůli? Tady to je odměna, která se používá právě tady ve hře, když máme házet mincí, abyste házeli na nás. Ty jsi to právě předplatil bodama, ale ještě nedošlo k tomu, takže nezapomeň na to. Já půjdu spinkat někam, kde se spinká. Tady se spinká. Brzo budem házet. Kde se spinká? Tady ne. Tam se spí, tam je ten. Menhir. Hele, to jsme teda vyřešili. Chceme ještě jednou to zkusit, akorát já už jsem vyčerpal, je to asi blbost. Náhodné kliknutí. Náhodné kliknutí, v pohodě Rambony, to je v pohodě. Tak. Ale už jsi měl na odměny, takže tady asi nejseš poprvý. Tak asi to no, tak asi hold máme hotovo a ty si můžeš za jednu výdrž ještě něco udělat. Nějaký, jestli chceš ty, chceš... Mě nevím, až to, já to vždycky poslám. Já hledám, že si mám na nechtech něco iluminátskýho, nemám, ale vypadá to tak občas můžu jako nějak. Působit. Nějaký. Tak přátelé, my tady zároveň hrajeme rozšíření, který znamená, že vlastně dostáváme za různý aktivity takový achievementy, který nám pak odemykají takový speciální karty, jo. A vzpomínky, jako nejsou vidět, ale to nevadí. Znamená, že vlastně každý, když se tady odemkne za určitý akce, třeba hle, použijí svoji osobní akci, zatímco je aktivní událost, karta dobré počasí, jo. A jsou jako různý možnosti, to jsou vaše vzpomínky, které si pak čtete. A zároveň, když splníte takhle tři ty vzpomínky, tak si odemknete speciální kartu. Když splníte všechny ty achievementy, tak dostanete pravděpodobně nějakou super schopnost. A hlavně, když ukončíte svůj den v určitý lokaci, tak máte přijít ke vzpomínce, tam se to aktivuje úplně celý. Vidíte, že my už jsme, nebo já, moje postava je minimálně docela daleko a tady jsem právě můžu vyhodnotit získat kartu tajemství číslo 7, přijít k Arvové vzpomínce číslo 3. Karta tajemství číslo 7 je pravý grál, který jsme sehnali na minulém streamu. Tak, to znamená, že tady to jsme zabili, ty ještě můžeš udělat něco za tu jednu výdrž a já se jdu podívat na vzpomínku číslo 3 a zaškrtám si. Já za jednu výdrž použiju svoji Morriganinu hlavu, kterou si tahám sebou. Ty jsi taky přišla, ty jsme přišli jak slepý k houslí, to bylo super. Ale mimochodem mám tady hlavu, nechceš? Jo. Jako vidím tě poprvý, kámo, ale dobře. Kámo, nevím, jestli chci tahat sebou hlavu, jako. No, tak jo, tak to zkusím. No nic. Za jednu výdrž naslouchám jejím šepotům, za což získám jedny čáry máry, děkuji, a utržím jednu hrůzu, jo. Což je v pohodě. Já tak. Se najdu Areva a přečtu teda vzpomínku číslo 3. A... Co, těch hodin postavích mi docela dost, jo. Arev, trojka. Tak. A asi půjdeme spát, takže já to přečtu jako pohádku na dobrou noc. Takže končí den. Tak. A já se podívám na Arevovu vzpomínku číslo 3. Na chvíli zaváháš, protože nedokážeš uvěřit, že stojíš před grálem. Tvé ruce už měly možnost potěžkat relikvii či poklad. Tohle je ale něco jiného. Ten jednoduchý pohár je opředený tisícem legend a příběhů, hovořících o jeho čarovných schopnostech zbavovat nemoci a lámat zlé kletby. Neubráníš se úvahám o tom, co by mohl udělat pro tebe. Jakmile tvé prsty přilnou k povrchu poháru, začne se jimi šířit vlna tepla. Všechny bolesti a těžkosti ustoupí a tělem se rozběhne proudění oživující energie. Temný mrak, který si vnitru celé ty roky nosil, se však ani nezachvěje. Nejsi nějak zvlášť zklamaný. Co jsi nakonec čekal? Že po jediném doteku zmizí všechny ty roky krutostí, kradení a mučení a soužení, které váš oddíl způsobil? Tak trochu. Odpuštění hříchů není maličkost. Alespoň ne hříchů tak těžkých, jaké jsou ty tvé. Bude potřeba daleko víc než jedna relikvie, než budeš moci spát bez strápených tváří, strašící tě ve snech a sedět u večerního ohně bez vzpomínek obtěžkaných výčitkami. Mně se strašně líbí, jak ta postava je optimistická. To je fakt, ale jako jestli něco. Důležité je říct, že jsme sice hlavní postavy této hry, ale v žádném případě ne hrdinové, protože hrdinové odešly. To je rozšíření. To je rozšíření, to jsme dostali od Tremera. Který vám dává akorát takhle jako vzpomínky, takže v podstatě backstory k těm... A ty speciální karty, no. A ty speciální karty, ale jsou tři náhodou celou. Můžete poprosit o vodu, prosím? Jo. Takže hrdinové, ty už dávno odešly. Postupně zjišťujeme, kolik kde a jak umřeli, pokud se nepletu. A my jako nehrdinové se tady snažíme zachránit jako... Myslím, že od divnoty svět. Z těch hrdinů, že je jedna ta Nante. Byla možnost té naší nový výpravy od ní získat informace, ale my zkusíme toho Orina. Proto jdeme na jich vlastně, to nevím, co jdeme na jich.
A ta mapa je modulární, to znamená, že můžete vlastně vidět, že se tam mění kartičky, takže vlastně ten ostrov je jinak velký jak hovado. A my jim procházíme tak, aby to osvětlují menhery. Hráli jste někdy Divukraj? To není lokace tady v té hře, jo? Je, podle mě ne. Jako samostatnou hru ne, čověče. Divukraj jsme nehráli, ne? Jako hru. Počkej, to s těma zvířatama? Není to s těma zvířatama, nevím, jestli je to s těma zvířatama. Se jmenovalo jinak asi, co? Nemám jo, to je ono, to bylo super, to jsme hráli jednou, že to bylo skvělý. To bylo tak složitý a skvělý, pamatuješ? No, ty jsi byla ten mýval, já jsem hrál ten odboj veverek a tak. Jo, počkej, to myslíš, to, co jsme... S tím stromem? To není ono. Ne, to není ono, to se jmenovalo jinak. Tam to bylo jiný, to byla lehká lesní strašně cool, říše. Jo. Lesní říše, kde jsou 4 frakce a každá hraje úplně jinou mechaniku. To byl Root? Jo, jasně, to byl Root. To bylo cool. To bylo hrozně cool. Divukraj nevím. Co mi líbilo to. Je pravda, že zase jsme museli sedět u těch pravidel a trošku si jako louskat. Ale jakmile se do toho člověk dostal, to bylo strašně cool, že každý si hrál úplně jiným způsobem, to bylo fakt dobrý. Že každý to vyhrává na něco jiného. No. Root, jo, dobrý, to mě bavilo. Škoda, že to není pro méně hráčů, no, že to je ideální, když to hrajou 3 nebo 4. Tak, bylo to tak, 3 nebo 4, děláš, streamer. Tak, dobře, to jsme udělali, já jsem si přečetl vzpomínku. Chybí Manžel, mi teda udělat, se máš vinovat. Chybí mi udělat teda jedna věc, mě zajímá, co to je, jo. Abych získal poslední kartu. Propoj v jediném sedu za sebe, než alespoň mě, já nemám nic karty. Toho skoro. Akorát já jsem zapomněl. Ne, to mám mnohem těžší než ty, to není fér. Jak vypadají ty pokročilý karty vůbec? Tam jsou ty praporky, nebo je tam jméno? Je, já tady už mám taky vzpomínku. Myslím, že praporky, ne? To jsou. Se nejsem jistý, myslím, že praporky. Už tam máš taky vzpomínku? By se nedivil, to jo. Já jsem říkala, to není vůbec fér, ty to máš mnohem jednodušší než já. No, co tam máš? A pak jsem přišla a říkám, já tady mám taky spolu. Já pěkně prosím, mám mít 3 slovičky a to bylo to absolutní soustředění, no. Co jsem si koupila. A už ti to to ti aktivuje kartu. Můžeš požádat každý bonus propojený za... No. To jsi nehrála, víš? Nehrála, ale já jsem ty čáry neměla, jsem měla v ruce karty bez čar. To právě byl můj průser. A vidíte, že Míša právě si vzpomněla, že když získala 3 duchovnosti, takže to aktivuje její další vzpomínku a zároveň už má všechny 3, takže dostaneš kartu Tajemný průchod. Ano. A přečtím si, co tam mám ještě jinýho. Ještě mě tam... Chceš si přečíst svoji vzpomínku? Noční... Ne, ty mi ji přečteš. Zažij noční můru ve chvíli, kdy umíráš. No, já už jsem dlouho neumírala a jsem za to docela ráda. Takže to mám jako mnohem těžší, jo? Navštív lokaci 121, tajemný to jsme vůbec průvod? Nebyli, tyhle. Nevím, kde je prostě. To bude nějaká tady z 111 nebo něco, nevím. Oh. Přesuň sebe a všechny členy své družiny do lokace obsahující emblém Menhiru. To je teleport zdarma. Na jakoukoliv odhalenou lokaci jde jenom označený Menhir, ne že by tam musel stát. Jo. To je luxusní, na jedno použití, to je právě speciální karta na jedno použití. A ta míšina je teleport na jakoukoliv kartu s emblemem Menhiru. S celou družinou. To by nás mohlo někdy zachránit, to jo. Nebo jako zrychlit. Já mám vojácké štěstí a plodnou sklizeň, no, že jsem ji nevyužil. No. Takže co tam máš? Vzpomínku kolik? 7? Vzpomínky číslo 7. Takže dokončí kapitolu 6 mám ještě. To na to jsme teďkom. Přejdi k červové vzpomínce číslo 6. Použij předmět třetí oko, přejdi k vzpomínce. Třetí oko nemáme. Navštěv lokaci 121 a zažij noční můru ve chvíli, kdy umíráš. Nevím, jestli jsme byli ve 121, to se podíváme. Nebyli. To furt hledáme. No. Okay. Nepotkali jsme ji. Minimálně od té doby, co jsme tady jo, dostali. Jo, možná. Já se podívám zpětně, když tak. Takže 7 je končtu, jo? Mojí. Já jsem takovej hodnej druidík, tak mi přečti něco. Mysl se ti projasní, jak nebe po jarním deštíku. Osvítí tě náhle pochopení. Mnoho z nauk, které se v kruhu měsíce učili, bylo, navzdory všem jeho krvavým rituálům, strohou teorií. Až do této chvíle si je považovali jen za suchá filozofická cvičení, abstraktní koncepty o přírodě, jejich cyklech a propojení všech živých věcí. Nyní, po všech svých cestách a nabitých zkušenostech, však začínáš chápat, o čem to druidi ve skutečnosti mluvili. Vidíš, jak jsou všechny ty věci propojené, jak se události šíří přírodou jako vlnky. Skácení stromů na svazích může další rok způsobit v údolí povodně. Vyvraždění všech šelem v jedné oblasti vede k přemnožení její kořisti a tím ke ztrátám na úrodě. Začínáš kolem sebe vidět velkou rovnováhu života, nekonečně složitou síť vztahu. Vidíš přírodní cykly, život a smrt, ne jako nepřítele, ne jako dobro a zlo, ale jako dvě strany jedné mince.
Myš zemře, aby nakrmila poštolku a její mladé. Rostliny zemřou a zetlejí, aby živili zbytek lesa. Učení ještě zpočátku připadalo bezcitné, ti náhle dává smysl. Ano, příroda umí být krutá, ta krutost je však nezbytná. Toto je skutečný význam druidství. Neposuzovat přírodu očima člověka, ale plně ji přijmout. Vždy se život považoval za posvátný. Pro druida mají však život i smrt úplně stejnou důležitost. Hustý. To bylo za cool, jsem byla taková povznešená. Jo, jo. Tak je to moudrost, no, získala si moudrost, no. Duchovnost teda, pardon. Takže jako... Mně se líbí, já mám teda neustálý PTSD a ty se zlepšuješ, to je cool. No jako nevím, jestli zlepšuju, ale tahle vzpomínka zrovna nebyla jsi pochopila, jako... o čem je druidství. Vem jako... si to, že v jakýmkoliv... To, jako, ten překlad je občas takový kostrbatej, ale je to jako dobře napsaný, řekl bych, že máme líp napsaný postavy než hromada seriálů, který jsem v poslední době viděl teda. Což je super, jo. No, dobře, my jsme teda spinkali, lomeno nespinkali, vzpomínali jsme a vrháme se... Počkej, zapálili jsme ten menhir nebo ne? Ne. Nezapálili, okej. Okay. Takže nemáme výdrž. Jo, nemáme tu výdrž. Takže vrháme se do dalšího dne teda. No, bude za náma. Počkej, my jsme neukončili ten den ještě? Ne. Neukončili. Jako no, půjde za náma, no, tak to se nedá nic dělat. No. Zapálíme a zkusíme jít zas na jich, že jo? Klasika. Takže, fakt ne? My jsme sledili, že jsem dával, jo, musel jsem ukončit, protože jsem dal oheň noc, to nedávám jen tak. To znamená, že my jsme akorát nevyhodnotili my jsme nevyhodnotili no, pokrmy, nic. Takže pokrm. Jako možná se cvaknul tamhle nějaký zvuk, ale jo, jo. Jinak jsme neskončili. Doplníme si výdrž, tentokrát naplno, ty si obnovíš život a hrůzu. A... Takže každý den se dílujeme, když se najíme o jedno zdraví. Dáváme si výdrž na maximum, což je 6. Pokud jsme vyčerpaný, tak jenom o 4 nahoru. A léčíme si jednu hrůzu a já si léčím 2, protože mám blízkavý talisman. Pokud si obnovíš hrůzu, obnovíš si o 1 navíc. A ty máš 8 zkušeností, nechceš nějakou abilitu, pokud na to máš zkušenosti? Nějaký skill? Nevím. Já mám 4, takže bych mohl maximálně karty měnit, ale to nemyslím. Upřímně nevím. Že bys si koupil karty, tyjo, zase pro změnu? Jednu diplomaci, jednu boj, nevím. 4. do páru protikladných vlastností. Jo, Takže leda nahoře. No, nahoře. Že by si vzala konečně tu empatii jednu, ale... Já nevím, jestli ji nutně potřebuju, ale teď mi zase nějaká karta nešla propojit, protože ji nemám vůbec. Jo, vlastně já vím co, hrálo se přes empatii nahoru, že? A já ji pak vůbec nemám. Já bych si ji vzala. No tak jo, no. Tak jeden bod nevím, prostě. Nevím, jestli někde mi to ještě nechtělo tak mít. Tak můžeš prostě. Zůru do toho. Ať se ucho utrhne. Tak mi dej prosím kostič. Tak si tam dej mi všechny tvoje zkušenosti a jednu si tam dej z toho. Joha. To ti bude stát něco. Tak mi utratila všechny zkušenosti a má jednu empatii. Gratuluju. To je možná tím, jak jsi pochopila, víš, najednou jako... Já jsem se stala tak strašně duchovnou, až jsem se stala mírně empatickou. Já tu empatii trošku rvu, já se snažím protikladně tomu, co je Demíša, no, většinou. Ale a taky chci mít třeba aspoň jednu, že jo, abych toto, což já jsem měl od začátku. No, Nemáš duchovnost žádnou? Duchovnost nemám žádnou zatím, to je pravda. No to bych musel mít taky 8 zkušeností. No právě, mám 4 zatím, tak časem. Tak jo, začneme nový den. Dobré Začíná ráno, dobrý den. Stávej s námi Sraní budíkem, a divem. Ale cože? Krása. Moc krásný rým, drahá. Tak. Ty vole, jestli něco neumím, tak je to rýmovat. Svítá. Jsem to prozradila. A my se vrháme do dalšího dne. To znamená, že já tady nahoře... Kreativní psaní a rýmování. Zmenhru odebírám minci, to znamená, že příští tak to zmizí. Tady z toho menhru odebírám ze čtyřky na trojku. Následně dáváme novou náhodnou událost. Což je dobré počasí. Každou postavu dnes není první cestování, stojí doméně, to je dobrý. To se nám bude hodit, možná uvidíme. Tak a... Píkej nemá duchovnost. Tak proto mu vadil ten církevní alert na začátku. Tak. Je to neduchovní. Jo a tady ten samozřejmě jde za náma a jde na to nižší číslo, což je tady. Šel do té krvavý rokla a pořád nás stolkuje parchantinem. No, já bych začal den zapálením menhiru. Já bych. Abychom tamhle ještě furt je nula. Jo, to stejně půjde pryč teďkon už. Posuneme o půl celou.
No zapálíme menhir. Tak jo, cože jsme na to potřebovali? Potřebujeme na to dvě výdrže, jeden pokrm a dvoje čáry. Takže raz, jeden pokrm. Dva, dvě výdrže do háje, jeden výdrže, pokrm, jedny čáry. Dvoje, což jsou v mém případě troje teda bohužel, protože já jsem prokletej pořád. A mám pocit, že na jihu někde mi jeden sen nebo nějaký bodec, kterým jsem pokecal, mi řekli, že na jihu je někdo, kdo má stejný problém jako já, možná by mohl být schopný vyřešit. Vidíš. To je jeden z těch důvodů, proč jdeme na jih, protože jsme nebyli z mnoha, jako, chybí tam docela věci. Tak, to jsme vyřešili, takže jsme zapálili další menhir. Zapalujeme menhir. Bílej někde. Můj bílej. A zapalujeme menhir, tento krásný míšou namalovaný menhir. Tak a máme tam dát šestku. Minus jedna za každou postavu. Dáme tam šestku. Koukám, co má tam dole. Tam je něco, co drží meč. Zbytek jo, těla. Jo, vypadá to tak, no. Cool. A je to cool, no. Šestka. Pardon? Sedí něco na noze? Ale hodně. Sem. To znamená, že já tady posunu celou mapu. Braní hnízdo nepryč, ono stejně zmizí tady to všechno. Takže já posunu mapu tak, aby byla takhle. Posuneme ji pořádně, protože věci se budou odehrávat podstatně níže. A pravděpodobně podstatně víc tady. Pak to ještě to, až to předěláme, až to vyhasne. Tak. V ten moment, tady je pořád ta, tam je pořád ta, až to nedává mlha, hmla, ale na jihu se odhalí karta 116. A pak podle toho, jak půjdeme dál, se budou odhalovat další karty. Takže 116 je Delekraj. Delekraj, já se tady tu 160 schovám. Tak. Ne, rukávy, které nejsou kompatibilní s něčím. Takže Delekraj. Já tě to posuním, prosím. Jo, on to možná to, to celý půjde dopryč. No lidi, právě proto to už teď může jít. Tak, takže Delekraj, tam už jsme byli kdysi dávno. Když stoupíš na tohle, tak si táhni modré střetnutí. Překvapko, no. Můžeš si zde koupit druidský talisman, kdy zaplatíš jednu cenost a získáš jedny čáry. My nemáme furt žádlo. Největší hradiště Avalonu chrání před sluncem i deštěm nestabilně vyhlížející vyklan. Navrhuju ještě lovit, protože nemáme jídlo. Jdeme lovit. Takže každý dáme jednu výdrž, dokud jsme tamhle. A to znamená, že každý dostaneme té schopnosti lokace, kde jsme, jedno jídlo. A budeme doufat, tentokrát už si nemůžeme vybírat. Takže budeme doufat, že tady to zelený střed bude nějaký tučný jelen. A místo toho je to zakreslej obr. Ale koři jsou 4 pokrmy. Toho obra naporucujeme. Má 3 ty a vy si budete sázet. Oportunista a pomalý, jo. Ale pomalý je dobrý, to je dobrý na můj look. No, prosím tě. Takže sásky. Prosím vás, dám predikce a budete sázet na to, jestli porazíme zakreslého obra. Je to třetí úroveň, již 18 životů. Oportunista a pomalý. Oportunista má nějakou výhodu, se podíváme jakou. A má teda 18 HPček a na začátku dává největší damage, takže nám se vyplatí mu dát co nejvíc damage. No, tak dobrý, no. To jsem zvědavej. Takže já vám to hned vypíšu. A tady je zakreslý obr. Je to min obr, takže něco jako dvoumetrový pán, jo. Budeme ho papat. Tak. Zakreslý obr, to je taky kombinace. Takže já vám dám, abyste mohli dát predikce. Před dávnými věky stály obři v první linii armád předchůdců. Nečteš tady pod tím. Takže my mlátíme a můžete sázet. Před dávnými věky stály obři v první linii armád předchůdců. Streamlabs bohužel nedává upozornění, takže sázejte. Sázejte teď, sázat můžete okamžitě. Já si beru 4 karty. Když si jde ho děti, to nevím, to nebudeme, radši budeme jíst pouze jeho. A samozřejmě můžete si sadit na výsledek, pořád to ještě loze. Máte na to asi 20 vteřin nebo 30, no víc, 30 vteřin plus. Šup. Takže sázejte bodíky, my si nabereme karty a vymyslíme, jak toho obra porazit. První kolo, to znamená já a Míša hrajeme. Druhý kolo znamená, že musíme hrát znova a kdykoliv dále ho porazíme. A prohra nebo útěk je jasná, buď prohrajeme nebo dostaneme do držky. Červ a RF be like, for 3 days we ain't do nothing but maggoty bread, ano.
Přesně a je tak. Oportunista, znamená, že pokud hráč kroku 2 nezahraje alespoň dvě bojové karty, vyhodne příležitostní útek. To znamená, pokud bychom nebyli schopni propojit minimálně dvě karty, tak to znamená, že nás, že nám uteče. Takže tam je docela velký riziko, že nám uteče. Jo. No, tak snad ne, no. Každopádně pomalý, já mám... Počkej. Pomalý na začátku boje a v průběhu kroku konec tahu táhni jednu kartu navíc. To je super. Já mám navíc luk, který má schopnost, že pokud je nepřítel pomalý, získám další dva damage, kromě toho jednoho, co normálně. Takže já mám na začátku tři damage s lukem, jako. Počkej. A já teda takže si berem všichni kartu navíc, ne? Na začátku boje a v průběhu kroku konec tahu táhni jednu kartu navíc. To je hodně dobrý. No dobrý, tak se ukáž, to jo. Počkej. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Hele, já mám takovou docela dobrou schopnost, jo. Útok ze zálohy. Když hraju první kartu, tak se zdvojnásobí můj damage. Já jsem schopný mu dát... Kolik? Raz, dva, tři, čtyři, pět, 10 damageů, 13 prvním útokem. Tak do toho. Takže já použiju, protože já mám schopnost útok ze zálohy. Pokud zahraješ první kartu v bojovém sledu, zdvojnásob celkovou hodnotu damage, kterou přidáš do bojové bilance. Takže já dám překvapivý útok. Zaútočím překvapivě. Což vypadá zhruba... takhle. A následně mu teda dávám 1, 2, klidně propojím i čáry, protože to bude pořádná rána, co za to bude stát. 3, 4, 5, že tady to se násobí. A jelikož mám tady tu schopnost, tak to je 10. Takže první ranou dostal 10 damageů. Jen tak mimochodem, to vyšlo docela moc pěkně. A má 18, jo? OK. Já mám tady ještě luk. Můj luk dává do začátku boje 1 damage, ale když je nepřítel pomalý, což se mi konečně stalo, to se mi celou dobu nestalo, tak dostanu další 2. Takže já mu do něj lukem nasázím další 3 rány. To znamená, že má 13. A já mu zkusím dát ještě 5, jo? Já je vidím. Raz, dva... Ne, 3, 4 vidím. 4, který se nedají napojit a nic jiného tam nemáš. A tady to, nemáš. Jo, to je vlastně škoda. Ale tohle napojíš. Tohle napojíš přes čáru. Nemáš nějaký bonus? Nemám žádný bonus. To je škoda. No nevadí, no, to znamená, že ale já ti ho budu muset nějak připravit. No když ho to stačí, na 14. To je kolik? Potřebuji jeden damage mu dát, jo? Já tady můžu dokonce zvolit, jaký útok provede. Takže já se můžu vybrat dokonce. Jo, ale to nemůžu napojit teďkon, sorry. Takže... A mně je to asi jedno, co tam dáš. Klidně tam dejte poslední. To je naprd, ne? To mi dá, no dá mi to damage, ale dá, ztratí 2, jakoby. Já když mu dám ránu z milosti, tak mu dám další 2, 4. Takže bude na 17. Čím se jakoby vyhýluje... Na 15 a já dostanu damage, což mi nevadí. Na 14. Tady taky dostaneš damage. A ty ho dorazíš? Zabráníš, no. Což jsou mnoho dorazit, i když je tady nic, co mi nelíbí moc. A teď máš 13, tam ztrácí 2, takže se healne víc. Ale tam něco vymyslím. Tam nic nemáš, ne, teď. Ale ty musíš zahrát dvě karty, bacha na to, on je oportunista. No tak jasně, no, tak já přemýšlel bych, no tak nevím, co je lepší. Ty musíš něco napojit. Tak můžu zvolit, že provede ten poslední útok. Co to je, co je to předtím? Pokud uprchnu z boje, ignoruj příležitost. Ne, to jsou mají v ruce. No, zvolím, jaký útok provede. Pokud to jde pryč toho. No to chceš? No, dobrý. Já jsem natáhnul kartu mimochodem. Co dělá tady ta karta? No. To je překvapivý útok. Tak, mlínek na maso. No to chceš. Tam tak budeš 4, 5, 6 a skončil. To je brutální, to je vylepšená ne, není, karta. Ne, není, ty to nemůžeš napojit. Jo, nemůžu. Ale počkej, nemám já nic, ne, to jsem měl jinde. To jsem měla já. To máš ty a já jsem měl samostatný kartě, to je škoda. Ale ty to stejně, tohle stejně není ono, to stejně ničím nenapojíš. No jasný, no. Tam musí mít něco za musel něco. To je první, no. No, to tak znamená... já dám pevnou obranu a nechám ho dát ten poslední ten no, a ty ho dorazíš. Takže já dám teďkon jenom pevnou obranu po tom úžasném útoku. Což znamená, že nemůžu. To já nemám, no, čar, nemám. Takže já musím dát... Ty nemáš nic? Ty musíš tak dát já mu dám ránu z milosti, no. Ne, na to já nic nenapadím. Ne, to nechceš, ok. Ale mi to je jedno, tak mi to v tom případě, nevěděl. V tom případě, tak můžu dát tohle přeskupení a jenom to nechám takhle, nechám ti to připravený. No, klidně. Jo? To znamená, že já sem dám teda, propojím tohle a to je takový, na který bych chtěl zdrhnout. Nebo si připravit damage, což já nechci, jenom jsem chtěl zahrát ty dvě karty, aby nám nezdrh. To znamená, že teďkon se vyhodnocuje jeho útok, což je 13, takže jeden damage a ztratí dva ty, jo.
No, moje zbroj to nevyřeší, bohužel. A on se teda healnul. O dva. Takže je na 11. OK, tak to byl první výpad. A hraje Míša, furt první kolo. To byl můj první tah. No dobré, tak šili, řekl bych. Jsem relativně spokojen. Už ho dorazíme určitě. To je ten mlínek na vose, je úžasný, tím začít. Ještě musím najít kartu sedba, do ní to dává nějaký náboje. Kolik jich teda potřebujeme? Potřebuješ sedm. Bíj ho. Nazdar, Lekrame. OPK, rozhodně. rozhodně. Tak, uvidíme. Teďkon jako uvidíme, jak se tomu postaví Míša, že v scénu to ještě bude damage, do toho obra. Uvidíme, jak to vyjde. No, ty karty vyšly jako pěkně. Jako ta schopnost, musím říct, že ten útok ze zálohy je hodně solidní věc. To. Tady ty schopnosti právě, jak máme z těch našich abilit, začínají jako nést své ovoce. Míša už ho využila na začátku. To. Když jste mrtví, tak nevíte, že jste mrtví. Pro vás to je skvělé, ale pro vaše blízké to je těžké, to je stejně jako být hloupý. To je nějaká citace, to zní jak Pratchett. To. Pratchett nebo Douglas Adams. Co pak myslíš? Právě, že se mi moc nechce upřímně vymýšlet. Tak mu dej dvě a ho dorazím. Aha, aura znešenosti zase, takže všichni členové družiny si mohou považovat blesky za dobírání karta obráceně, OK. A následně dáváš 3 damage výpadem. Tak mu dej 3. Raz, dva, tři, takže to se dobilo, takže už je na 14 a ještě musí dostat 4 rány. Takže máš plnění dvě karty. Teďkon přijde záblesk věcí budoucích. To jsem propojila. To musíš propojit tím, že karta je vlastně blesk. A táhneš ty karty a poté libovolné dvě odhodíš. Dobře. Dobře, tak do toho. Míša si vybere karty a pokusí se mu zmasakrovat hlavu. Co to tvoje rána z milosti? Projde to? Úder z hora, to je... To není napojitelný. Čekám. Počkej, ale možná si ho vemu, protože si ho přepojím přes něco jiného. Musíš dvě odhodit, ale víš to. Nevím, ale jde o to, jestli si ho někde napojím. Chápeš? Aha. Myslím, napojitelnou kartu, ale tam je to zase skurupí tady. Jo. Co řešíš? No já jsem to viděl. To myslím, že ten... Že rána z milosti, ale ty vlastně tady máš ho napojit, no. V pohodě. No. Tak co? Pak přijde ještě smrtící čáry. OK, to je za raz, dva, tři damage, dobře. No, propojím čáry s jezdcem a to je další. To je konec. Takže to je hodno to. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři a jezdcem propojím čáry. Jo. A propojíš zámek čar, což i přes tvojí čarovnou hůl dává další damage navíc. Jo. A tady bych mohla utratit jenom... Jo, a dát mu další damage. Takže smrtícíma čárama se dorazila. To už neřeš, to bys mohla hrát dál, to je jedno. Je mrtvej. Tady jsem byla schopná si to podle mě přepojit ještě. Takže jsme sadili, takže výhra v prvním kole. Tak. Tady jsem byla schopná si přes praktičnost to napojit, vzít si dvě karty. A propojit to přes odvahu a tady mu dá další dva. Krása. Takže bychom zabili nějaký dva. Takže 20. Každý dostane jednu zkušenost. Já vyhodnotím predikce, protože správně teda bylo první kolo. Ačkoliv vypadalo drsně, tak jsme mu nandali. Takže kdo si sadil na první kolo, jakkoliv nepravděpodobné, tak to prošlo. Zrovna to prošlo. Prediction, tak já to vyhodnotím rovnou. Zkušenost. Vypadá to, že jo, byly tam 4 a 4 lidi, dva vyhrály pro hra útěk, takže první kolo, vybírám předpověď, dokončuji předpověď. Gratuluju všem, kdo získali bodíky, ostatní snad někdy příště. Všechno jsem dostal, jo? Nebo co je tohle? To je do banku. Jo. OK, takže máme žrádlo, dostali jsme nějaký zkušenosti a teď se musíme rozdělit od ty karty B. Já mám jenom dvě. Tak. A zakrslý obr byl zničen a rozporcován. Tak.
Jdeme ještě jednou? A pak se přesuneme jenom. Ale tady se ještě táhne modrý, no, aby se mohli dostat na prdel. To asi se nehrozí, ne? No dobře, no, tak jdeme ještě jednou. Tak půjdeme ještě jednou. Budu ještě jedny predikce lidí, můžete to spravit. Tak, to znamená, že dáme teda znova, to znamená, že znova lov. Tady aspoň se nažereme, nebudeme muset tolik utrácet pak. My stejně totiž dáváme dost pokrmu za to a zapalování menhirů, že? To znamená, že by to mohlo být poslední tady to den streamu. Kdyby do 10 minut zbývá 12 minut, to nezdá. Minule jsme dali jeden navíc, necelý a trvalo jsme další 3/4 hodiny. Tak. To znamená, že dáme další kombat zelený. Mohu se dávat špatné vtipy. Terez, dobrý večer. To je ten bordel tady, když tady není to. Další příšerka je takzvaný křovinatec. Je to guardian v 15 životů, strážce a oportunista. Ale má 3 pokrmy, když ho porazíme. Podívejte se na toho krásného červíka. Takže přátelé, já dám další predikce a my budeme bojovat s křovinatcem. Prisku, pojď dál. Říká se, že Artuš vyhnal všechny virmy do moře. Přesto však někteří zůstali ukrytí hluboko v lesích. No. Cože je ten oportunista? To je ten, jak nám vyhazuje karty z ruky tomu prvnímu. Ahoj, tady je, čau čau. Oportunista ten, co utíká, ne? Jo, je to on? Pojďme na jiné zkušenosti, kořit si 3 pokrmy. Pokud hráč v kroku 2 nezahraje aspoň 2 bojové karty, to je oportunista. A strážce? Strážce, že zůstane, když... Pokud není poražen, no, bude se pohybovat v herním plánu. Takže já vám dám rovnou další predikce. Jsem nečekal, sorry, hned to bude. Jak to na tady člověk nemá, tyjo, boha, lomeno mody, který by tady to spravovali, tak to je teda... Náročné, že? Je to teda klikanda, tak nevadí. Zahaj předpověď, jak to dopadne, ještě s ním máme to. Takže zahaju rovnou předpovědi. Si pamatuje, ankety si nepamatujou, ne? Ne, taková no, velká logika, dobrý, že ankety musí znova vypusovat. A můžete rovnou sázet lidi, dal jsem další předpovědi, jak to dopadne s křovinacem. Opět porazíme ho v prvním kole, já a Míša. Případně v druhém kole plus, to znamená, že budeme muset hrát víc než my oba dva v jeden tah. A případně, jestli utečeme nebo budeme poraženi. Můžete sázet. Říká se, že Artuš vyhnal všechny. Je to křovinat, já už jsem dočetl, ale to nevadí. Birmy do moře. Přesto všechny, kteří jsou ukrytí hluboko v lesích. No, nebyl vyhnaný, no. Nevím, jak Artuš vyháněl teda křovinat se do moře, ale okej. Okay. Slákal se. Takže pořád lze sázet. Nezapomeňte sadit taky něco na druhý kolo, protože když tam nebude nic, tak sázky propadnou. Druga ne, ahoj. Ještě pořád můžete sázet. Aspoň pár bodíků na druhou a třetí možnost. Když tam nebudou... Nikdo nic nevyhraje. Nikdo nic nevyhraje, přesně. Vy nám hrozně moc věříte, jako. Má 15 životů a není to vůbec lehký mu tam nasázet. Něco málo tam padlo, takže teď možná, když to bude v druhém kole, tak někdo vyhraje dost bodů. A někdo, když utečeme, vyhraje úplně nejvíc bodů. Tak. To je správný. Takže ty máš 4 karty, já 3. Oportunista, strážce, to znamená, že... Dobrý, já si tady dám zase jeden damage na svůj luk. A mimochodem, já vůbec neřeším tady to, jo. Já vůbec nepoužívám grál. Jsem blbej úplně. My jsme měli předávat mezi sebou. Na začátku obnovuješ růzu a pak obnovíš výdrž, nebo životy, nebo získáš čáry. Jsem úplně blbej. Jsem na to zapomněl, že to má schopnost. Ježiši. Chytré. Ježiši. Tak, už je sazeno dobrý. Já mám zase ten hrdinej útok, ty vole. Já mám svazující past. Smrtící čáry. Záblesk věcí budoucích a výpad. Já nemám tohle, ale shit. To bych nahral tobě. Vrch zbraní je nakonec. Kolik to je? Raz, dva. Shit, tam jsou dvojitý, jo. Raz, dva. To je 4, statím 1. To znamená, že to propojím. Raz, dva, tři, krát dva je 6, 7, no. Mohl jsem schopný dát 7, ale nepropojit, ale nahrát je na další, no. Počkej, on je zase ten opotunista, že musíme hrát 2? Shit. Aha, to je blbý. To je hodně tak blbý. Tak já budu hrát. Tak asi hraj, protože... Jeden... Já nemám dobrý karty na to teď. 4... 5... Zkus to, no. Bohužel nebudu teda mít ten bonus toho útoku ze zálohy, ten je skvělej, ale teď bych hrál jenom jednu, no. Tak, záblesk věcí budoucích zase. To znamená, že táhneš 3 karty, potom 2. Ne, jednu si... Jo. Ne, tak nejdřív táhnu 3 karty. Ano. Poté 2 odhodím, jinými slovy si vyberu jednu. Jo. Rána z milosti, opatrný útok, anebo přeskupení. Opatrný útok je cool.
Ale rána z minulosti je dobrá. To je finisher, no. Dobrý. No tak daleko nejsem. Tu. No jasně, no. Vydal opatrný útok, ale... Dobře, vemu si opatrný útok a pak si vemu tu kartu jo, za to, to že... propojení těch prasátek, jasně. Tak, co tam máš dál? Jsem to měl seřazený a teď se mi to se celý rozbíjí. Logicky. Artus určitě zhrádnul peníze za vyhrání těch příčer, ale ve skutečnosti si neudělal, tak je to machinácie v Kamelotě. To je otázka, víš, to je otázka, jo. No, pak to čárama propojím. Smrtící čáry. Smrtící čáry. Tím mu dám 2. Ano. 3. Propojím to jezevcem. Takže 4. Utržím hrůzu. Ano. Zaplatím čáry. Ano. A získám 2. Takže mu dám 2. 1 a ještě 1. Sorry, už jsem 1 tam dala. Tak. No. Časově, že to nechci. No to, jo, dobře. No to překryju, ne? Takže 6 damage zatím, to není špatný, dobrý start. Jak se mají mi dva oblíbení streameři? Ahoj Tomičeko, hele dobrý, dobrý. V kampani se nám daří. Jak dost práce, asi tak v pohodě. Pohoda. Půjdu přes opatrný útok. Dobře, takže to je další damage. 1, 2, 3. Tím mu dám 3. Takže opatrně útočím Míša za další 3 damage. To už je 9. Takže jsme na 9, už mi chybí jenom 6, jo, dobrý, dobrý. Hodně dobrý. 6, jo. Akorát musí nadávat bacha, protože jinak se stáhne z boje, no, bude na 12. Na 12 se stahuje z boje, jo, už to vidím. 12 plus se stahuje z boje, takže musíš jenom nadčnout. A nebo zabít. A nebo zabít. Takže můžeme dát ještě jako 2 damage. Maximálně. Případně ho dorazit. To je dobrá konečná karta, mimochodem. Alt, to je v pohodě. Já jsem v pohodě. 1, 2, 3. Ahoj Vajdo, nazdar. Je 12, to je špatně. Jak se máš ty, Tomičiko? Tak já si to zase tady... Propojíš to přes hada, no. A vezmu si 2 karty. A vezmeš si 2 karty. Svazující past. Bojová magie. A aura vznešenosti. No. Aura vznešenosti, ta nikdy nic neuškodí. Jo. To je takový bonus pro nás pro všechny, takže můžeme prohazovat ty. Můžeme prohazovat damageovací karty. OK. Tady trošičku oddálím, ať zase můžeme s tím trochu operovat. Skoro nic nekončí čárama, to jo, nevím, jak se stalo. No, když už nemůžeš, tak ho dorazím. Počkej, počkej, pojdu. Zrovna teďku. No. Že se tak ženeš? 3, 4, kolik pět. Je potřebuje? 6? 1, jo, tohle se nenapojuje, shit. Tohle se napojuje. Co jsem budu dát? Nebudu si dát kartu, škoda. Tak se ukaž. Víš, že já mu dám, když mu dám ještě 3. Tak ho dostanu na těch 12. No. To nechceš. Tak už mu nedávej. Nebo nějakou defenzivní kartu. Tak mu dám tohle. Volání do zbraně. Čímž bych zabránila jednomu tomu. Ale vemu si 2 karty a třeba to tam dovymyslím. Jo. Dobře, dobře točíš ty karty, no, musím si ji nechat. No, ale teď zrovna... Jsou přípravy, no. Proč? Se nechci připravovat. Dobře. Nezapomeň, že to pro ní nemůžeš hrát, jo? Jenom by si nestavil něco, co nemůžeš zahrát. Nějaký zánět průdušek a míchá se mi to s astmatem, tak jsem druhý týden na nemocenské, takže nuda, ale jinak fajn, děkuji za optání. Tak to posíláme vlnky, Tomičiko, to sax. Můžu to aspoň hrát nebo něco? Vždycky ten nuda je taková omezená toto. Přestože jako věřím tomu, že zánět průdušek žádná zábava, jo. Žádná zábava. To je debilní, co se tam má. To nelíbí. Ten zánět nebo? No to nevadí, zkusím se s ním poprat nějak. Já můžu hrát ten jako... výpad. No, tak hraj výpad.
Ne, to ne, to mu dám ty dva jenom. No, co chceš? Ty mu nechci dát víc. Ty musíš dát maximálně dva. To je ve skutečnosti tam, ideální. Tam dostanu navíc. A to nevadí, jako. Já jsem polomrtvá, ty vole, to by to furt nevadí. Tak já ti dám ten, já ti dám léčivý výtažek a obnovíš se, nebo ti dám pravý grál, aby ses obnovila. No dobře. První týden jsem spál, došla výplata, koupil jsem si Diablo 3, si zkoupila, aha, cool. Běžeš 4, dobře. No tato deka bude furt drahá, co ještě. Blizzard moc nezlevňuje ty svoje hry. Něco jak EA, teda, co chci říct. Počkej, komu patří Call of Duty, to je Activision, ne? Jeden, dva. Oh wait, oh wait. Na 4 dáš, pohodě. No to je vlastně taky Activision, když na tím přemýšlím. 5, 6, 7. Jsi to dala nějak dohromady, jo? Jsi si jistá? No jako úplně jistá si nejsem, ale věřím si. Dobře no, tak se ukáž, co to je za sekvenci? Výpad. Výpad, dobře. Ti mu dám dva. Výpad za dva. Val je tam. To jsme na 11. Tam bys ideálně chtěla zůstat, ale pokračuješ dál. Pokračuju dál, protože jsem já. Krvavá magie. Dám krvavou magii, čímž ztratím život, jeden ale jenom, a získám 3 náboje, které v průběhu střetnutí můžu použít tyto náboje jako čáry. Aha. Dobrý. Takže 3 náboje, aha, které můžu používat jako čáry. Ty linie, ty má dlouhá. No. Teď propojím tohle, no, zaplatím první. A pevnou obranu. A protože když já propoju čáry, tak dávám damage. Dobře. A teďkon bojová magie. A bojovou magii zase propojím čáry, tím mu napálím. A tady mám další 3, takže ještě 2 mi dej. A to je všechno? A v tu chvíli má 16. Ty vole. A já akorát utržím hrůzu. To byla kombinace. Okamžitě utržím hrůzu. Počkej, to byly všechno tvoje karty, nebo? Zdá se mi to, nebo jste hrála všechno sama? Já mám furt to samý, to jste hrála všechno sama. To je ta duchovnost, ty vole, na tím začne červ přemýšlet a začne kombinovat. A tam se ty plusy, že? To je že? Kombat, no jasně no, ty cirkuluješ ty karty dobře totiž. Tady jsem si brala dvě karty, tady jsem si brala dvě karty, že jo, že jsem si vzala další 4 karty. A dala jsem mu 16. Takže já jsem tam takhle stál v pozadí, brousil jsem si kosu. A ty se tam mezi tím jakoby se zuřivým řevem zmasakrovala kombinací čar a úderu, jo? OK, OK, legit. Takže si vem všechny svoje karty. Já si svoje zamíchám do balíčku boje teda, že je třeba použiju příště. Tuturuturu, tak čelím, to se nemám luku, to jde pryč. A v tom případě odměna pro každého jedny zkušenosti, evidentně člověk se, já jsem se jenom učil, víš? Ty se učil, ty se zdíval, jak se to dělá. Já jsem si říkal, tu, tak tady si můžeš vzít. Jo, to je pravda. Když jsi to naučil. Každé jedny zkušenosti a hlavně 3 pokrmy, tak vem si dva, já jsem dva, jestli si dovolíš. Zasloužíš si to, ale zaslouží to, jsi unavená. Hele, všechno se dostalo, jo? Volání do zbraně, bojová magie, pevná obrana, krvavá magie, výpad, aura vznešenosti, svazující past, opatrný útok, smrtící čáry, záblesk věcí budoucích. Takže jsem mu to tak nenápadně míchala, chvíli jsem na něj čarovala, no, chvíli jsem byla opatrná. Ty jsi správný bojový mák, ty jo. Hele, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 karet jsem zahrála. Začínala jsem se 4. Nice, to je solidní, no. To je hodně solidní. Tak jo, to je hodně dobré. Cool. V tom případě to bylo moc pěkný, teda trochu bych si říct. Já vyhodnotím predikce, protože přátelé, nejenom že v prvním kole, ale v prvním tahu dokonce. Člověk nevěřil. A ti bych nevěřila, že se dá na 15 zabít. Jako jo, no, takže hodně luxusní. To znamená, že vyda spousta lidí dostane teda. Ne, nedostanu spousta. Spousta si myslela, že to uděláme. To je pravda. Já jsem je přesvědčovala, že to bude první až druhým a pak jsem ho rozsekala. Pak to roztočila, no, dobře se roztočila. Takže gratulujeme všem, kdo získali bodíky. A jste viděli většinu mých karet. Jo, no. A my jsme teda úspěšně nalovili, máme žrádlo a můžeme udělat teda ten poslední pohyb, pokud chceme. Musíme udělat ten poslední pohyb. Jo, protože on po nás půjde jinak. No. Jinak nás. Takže uděláme poslední pohyb dnešního streamu a tím pádem je poslední. A proč jsme se na to nenechali? Diplomatický kombat. No, tak to je jedno, ne? Ne, to je krásný nebylo. Počasí. Jo, teď máme počasí, ano. Je dobrý počasí, takže jdeme zdarma do Dalekraje. Ale Dalekraje musí, ne, ještě ne, nejdřív se musí vyhodnotit modrý střetnutí.
To znamená, že jdeme do posledního potenciálního kombatu, nebo respektive diplomacie a... Ne? Je to klid? Klid se bouří. Takže jsme v pohodě, byli jsme ušetřeni dalšího diplomatického vyjednávání. Prý to byl tak velký boj, že ačkoliv, se... ty balíčky jsou fakt velký teďko. Nesou legendy. Ano, legendy se rozhodně nesou. My máme tolik těch. Takže, krát. Takže, jakož tam jsem, tak jsem v Delekraji, což znamená, že jo, já si nakradu... Cenost? Nakradu si jednu cenost a zároveň... A to asi nechci, co? Vajdás, Šel bych na pětku. Jenom. Ale mohl bych zaplatit pověsit za ty cenosti a pokrm. OK, tak víš co, já půjdu do vyčerpání lehkýho. Protože udělám rekvizici, to znamená, že řeknu, víte, kdo já jsem? A oni řeknou, jo, víme. Tak já dám takhle dvě pověsti za moji rekvizici, a to jsem rovnou mohl předělat, že jo? A místo z pověstí dostanu jeden pokrm a jedny cenosti. A já už mám zase moc ceností, očkej. To je vždycky nehrozný problém, co mít hodně ceností. Tak. 11 ceností, krása. Je lepší, že ty naše pověsti se tak doplňují, že... Kolik to máme? 32? Já mám 32 a ty máš 39? Hmm. Pověstí, jsme docela už známí v okolí, to jo. Tyva, tak tady nikdo jiný nezůstal, tak i takový šmejdi jako my zajednou jsou známí. Si piš, to jo. Šmejdi. Fra... Taky upřímně, my jsme to docela jako tady procirkulovali, tu mapu. To neznám, jsme začali někde tady udělali, jsme... To můžeš pak nakreslit. Může to někdo dohledat a to by může šlo, nakreslit, no, to by šlo, kam no, šel. Nakreslit mapu, to je pravda. Tak jo, tím ukončíme nejenom dnešní den, ale i dnešní stream, přátelé. Neukončili jsme teda jako kapitolu dneska, ale myslím si, že jsme udělali docela dost jako věcí. No. Vylepšili jsme se, byla docela do zajímavých bojů a posunuli jsme se na jich, což potřebujeme. A tady se nám odkryla ještě lokace. Ano, odkryla se nám lokace číslo 106. Tu nám tam ještě prosím dej. Lokace 106, což je... Mohyly předchůdců, jo. Tyhle to mimochodem, my jsme furt nebyli uprostřed těch mohyl, ne? Nebo jo? Ne. Jak tam bylo, už máme na to podle mě nějaký věci. Mohyly předchůdců, tak. A my se budeme příště, jelikož víme, že máme jít na jich. A tady se sní. Tady se sní, tak se my se příště budeme snažit dostat co nejvíc na jich, když jsme ještě nebyli. Někdo tam měl tu minci. To je pravda, je tady ještě ten člověk, kdo měl minci, ten raid z Honzaje. To byl, já si ho dohledám. To byl Rambonit. Je tady Rambonit ještě? Přihlaste se. Rambonite, pokud si vydržel, tak teď je čas, kdy budeš rozhodovat, zda se mi bude něco hezkého zdát, nebo budu mít... Je tady, hehe. Výborně. Takže vykřičník mince? Jenom takže ano, když dáš příkaz vykřičník mince, tak rozhodneš, co padne. Rozhodne, co padne a podle toho se Míše bude něco zdát. Míše se zaktuje do králu. To se stává tady, zkus to prosím tě ještě jednou, nebuď tak nešikovnej, jo? Dávej si báka na tu minci. Tak. Co to jsme, kde jsme? 116? Jo. To byl ten náhodný klik, přesně tak. Tak ještě jednou. Ještě jednou prosím tě, mince. Pokud to jde. Tam není timeout. Timeout je tam na odměnu. Jo, takže dej ještě jednou prosím tě. Tak. To náš mod byl kreativní, takže občas to spadne ano. Ze stolu, občas do kanálu. Nejde to 30 sekund. Tak nevadí, tak chvilku počkej. Počkáme teda. To je poslední akce dnešního dne, takže si myslím, že můžeme počkat. Dokonce ano, je tady noční můra i sen. Zajímavý. Takže... Protože Míša má výhodu z noční můry, víš? Teďko, no, dřív lepka, neměla. Šikovné. A výborně, Rambonit je dobrá práce. To tě Míša Rambonit je dřív, když jsem měla lepku, tak to bylo docela nepříjemné. Jsem měla noční můry, které mi způsobovaly různou hrůzy a občas i zranění a tak. Zatímco teď jsem si ale koupila poháněn strachem, což je moje schopnost v rámci rozšířené odvahy. Kdy ignoruju negativní efekty nočních můr a pokud mám noční můru, tak získávám čáry. To znamená, pokud bys mi dopřál sen, tak bych neměla nic nebo to, co je ve snu, což málo kdy je úplně benefiční, jakože spíš je to jako healování hrůzy. Ale teď si přečtem teda noční můru. Patrik nám přečte noční ano, můru. Je noc. Já za to dostanu rovnou čáry. Ano. Prosím, ať na to nezapomenem. Gratuluju. Děkuji. A Míša, no, přečteme noční můru a já budu mít sen. Takže nejdřív Míša. Ochrany selhaly. Země popraskala a dolmen se zbortil. Tam je takový ten dolmen vlastně na toutou, že jo? Na tom dole kraji, jo. Věc, která pod ním byla pohřbená, je náhle osvobozena a plíží se do myslí místních obyvatel. Roní slzy a z uší jim kape krev, zatímco se vrhají jeden na druhého a navzájem se koušou a škrábou. Ti, které kameny uvězněly pod sebou, nečeká záchrana. Namísto toho jim ostatní ukoušou uši i prsty, aby se zmocnili jejich šperků.
Probudíš se, sotva popadaje dechu, neschopen ze své mysli vymazat výkřiky a zmatečné výjevy, které si právě spatřil. No a za normálních okolností by každá postava, která měla tuto noční můru, utržela dvě hrůzy, ale... To se neděje. To ti nemůžeš, nemusíš, protože máš tu schopnost. Ano. Takže gratulujeme, to bylo zajímavé. A získala jsem čáry. A teď ty. A teď on sen. Ten mám já, protože já nemám tu schopnost mít noční můry. Ty máš naší můry akorát, když. Když jsem tomu seš... jakoby donucený nějak. Když jsem panikařem, ne? Když, nebo něco takového. Když umírám. Propadáš šílenství. Jo, jo. Tak se ti zdají noční můry. A nebo země se vlní, když obři plní jámu hlínou. V jejich tvářích se zračí strach a pot. Během práce všichni mumlají stejná slova, jako by se jednalo o ochranné zaříkání. Země se neuklidní, dokud nahoru nepoloží obrovské kameny dolmenu. Jejich tajemná zaříkadla ti zní v hlavě i po probuzení. Každá postava, která měla tento sen, získá jedny čáry. Já jsem ve skutečnosti dopil stejně jako ty. Akorát jenom protože jsem snil. Ale jsme si oboje. Což je super, já nemám žádný čáry, takže já jsem rád. Nějaký dám, což. Tak, já mám 6 zkušeností, ale šetřím se na 8, abych měl nějaký ability další, takže ty utrácet nebudu a jeden pokrm, musíme se najíst. Musíme. Yep. Tak, a já musím myslet na to, že na začátku dne si obnovuju tady ty věci. Chceš item? Já bych chtěla život. Tady, jo, život. Se doplníme si život, obnovíme si hrůzu a já potřebuji raz, dva, tři, čtyři. To je na začátku dne, to se nedělá na konci, tady to tady dál. Jo, takže to bude příště až. Jo, a chceš, to se vem, ať se může vyhýlovat líp. Jo. Hrůzu nepotřebuju. No a pak si vybereš. Výdrž, životy nebo jedny čáry získáš. No, život chci. No já jsem přišel, vyjmenoval asi 4 možnosti, to mě štve. No blbec, no. Co naděláte? Tak. Dobře, to znamená, že tím jsme ukončili jsme den, ukončili jsme stream a máme hotovo a příště se vydáme dál na jich. Já myslím, že dobrý, ne? Co za červe? Mě dobrý. Sekač a likvidátor velkých červů. No vlastně on to byl taky červ. Na červa víš prostě jak. No víš jak na něj, no. Rozumím. Víš jak na červa, když jsi červ. Já to žádný farmáře ani nenarazil zatím, ne? Já jsem červ jenom jménem, on byl červ vzhledem. To je pravda, no. Ušli jsme dlouhou cestu, jsme mlátili ty chudáky v té bělině, co na začátku. Jako jo, no. Agresivně. Myslím, že docela dobrý, máme docela našláput, abychom to jednoho nedohráli, no. Tak uvidíme. Jednoho dne určitě, jsme v kapitole 6 a jich 15? 17. 17. Tam je otázka, některý se evidentně zrychlují podle toho, co děláte, takže tam některý záleží, jestli rychle, to ale nemyslím si, že to bude rychle. Uvidíme, no. Tak jo, dobře, takže to bude pro dnešek vše? Pro dnešek to bude vše. Zítra, kdo chce slyšet držkující Michelinu, tak jo. Michelina v 8 bude koukat na fakta další. No a uvidíme se na pracovní stream. Což by měl být... 7. stream ve 30 dnech, takže možná potom dostaneme afil a budete moc mít myšičky místo chapadílek a, nebo jako tady chapadílka a tak. A doufám, že jsem to spočítala dobře a že jsme o to nepřišli tím, že jsem nestreamovala dneska. Ne. To by byla škoda. My bychom to dohnali zase. Jo. Tam se to furt šikovně jako posouvá těch 30 dní, takže by mi jakoby jeden stream odpadl. A zase by mi vzniklo jako asi 4 dny na to, abych to doplnila, takže dobrý. Okay. Takže tak, a kdo jste ještě nenominovali fakta, tak protože tady ten si to říct neumí, tak to řeknu to za, tak to řeknu za něj. Ve Stream Elements o 2 řádky vejš máte teď křišťálovou lupu, takže trošku promatají tomu človíčkovi vedle. Pokud chcete můj hlavní kanál a fakta a další věci na něm podpořit v křišťálový lupě letos, tak můžete zajít na tu webovku křišťálovoulupa.cz/nominace. A tam do kategorie online video vložit můj hlavní kanál. Nezapomeňte, že třeba i Vědátor soutěží v zájmových webech, takže přihoďte tam na tu jednu registraci i zájmové weby Vědátor.org, protože na jeden mail se dá odeslat jenom jeden formulář, nezapomeňte. Tak ať z toho máme kolektivně všichni něco. Tak. To jsem neudělala, protože jsem to dělala včas, no, takže já jsem za mě poslat, jo? Tak jo, takže díky moc lidi, uvidíme se zítra. Díky za sledování, mějte se krásně. A někam vás přepošleme samozřejmě, ať máte nějaký bodíky za raid. Já se podívám, kdo vysílá. A když zůstanete, tak... Zůstanete bude. Gratuluju všem, kdo dneska vyhrávali. Nasázali dobře, bylo to takový rozmanitý. Tak dobrou je lidi, dobrou. Mějte se hezky, čau. Krásný sny a žádný noční můry.